Posloucháte nekonečný seriál o některých druhých z nás, Rodinka, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Patrik a Růžena, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Přátelé, prosím, klid teďka, klid. No, tak hlavně to chce systém. Budem pracovat pro naši televizi. To znamená, že to chce systém a řád. Aby jsme zbytečně nestáčeli materiál, to chce pracovat. Pouze si to nechci neskoušet a pak to na jednu takzvanou dobrou, jak se říká mezi námi filmaři, na jednu dobrou to prostě stočit. Co tam je koukáš, Páťo, jak liště u lidi včeli? No, co chcou je? No. Máte to nějaké připomínky? No já úplně žasnu, Mereček vypadá jak ten, celý ten frik, nebo frič, jak se jmenoval. Úplně takový, najednou dostal úplně novej takovej žár do oka, tačko, podívej se na něj. No, no zase mám pro co žít, jsem umělec, tak zase vím, že teď se tady bude něco dít, teď se děje něco ve mně, to přenesu na vás a bude se to dít s náma, se všema, ano, to je ten umělec, ano. No jo, tak jsem to teda viděla. Tak prostě tam jsou takové jako situační gegy. No jistě, o to jde, aby se lidi zasmáli. Kolikrát jsou to gegy drastické, vycházející vlastně z němé grotesky. Chaplin takhle spadl z nějakého žlabu, tak se kino potrhalo a jemu do smíchu v té době asi nebylo tomu herci, pochopitelně, že jo? Kdo? Protože, no třeba Chaplin. Jo, to vím. No ty to víš, tak se smál vždycky, když to bylo v televizi s tím malým chlapečkem, jak vždycky rozbil ty okna, on to pak spravoval, dostal za to zaplací, no. To mi napadlo, to bys taky teďka mohl dělat zkusit s Patrikem. No ale co teda, jako bychom teda Mirko měli... No ne, tak prostě nějakou situaci takovou nastrčit nebo nafintit, jak se říká, katastrofickou situaci. Třeba, že já nevím, že třeba jako Růžena udělá takový malý gag, že připraví špendlíček na židli a Boženka si na to sedne a vyjukne. No ne, ale tam jde prostě o to, že to jako není připravený. Ale o tom už jsme mluvili. No to taky tady Patrik furt říkal, že to musí být pravdivý. Prosím tě, co je dneska pravdivýho? To se, no jistě, pochopitelně. Vy takhle, vy to chcete jako nafingovat, jo? No jistě, jako, že to jako bude, aby to působilo. Ale, no dobře, ale dojmeme pravdivosti. A co teda? No tak... Tak Ruško, tak řekni si, jestli máš nějaký, jsi mezi mladými lidmi často ve styku. Jsem v posteli, jo. No, pozor, to mě začíná zajímat, tohleto, pozor. No a co? Růžka je v posteli. A najednou třeba prostě... Najednou prostě jako proč se vstanu. Proč se vstane? Jo. No a co? No a co ta Růžka bude? No že se mi prostě jako... Prostě odepnou jako... Žesky spadnou, vlastně pyžámko z ní no to je rozkošný nápad, Růženko, to ne, se počkej, bude teďka trénovat. Nebudu, ne, ale počkej, já to dělat nebudu. Pač on to mám dělat já, to by nebylo, to by vůbec nešlo v televizi, to by šlo po půlnoci, kdyby to dělala já, to je vyloučeno tohleto přece. To já nemůžu dělat tohleto. Já to taky dělat nemůžu, protože to pak... Jo, tačka, kdyby to dělal, ježiš, to by to byli to všecko. To by se nasmála. Ze mě bude padat pod prda asi, ne, se ještě budu převlíkat na ženskou. By to bylo něco rozkošného, ten mládí v rozpuku a že... Ne, já jsem to prostě jako dala jako nápad, ale já to prostě v tom dělat nebudu. Nebo že by, já nevím, třeba jako že by... Protože už vidím Mirko, jak by to pořád točila opakovat. Ale no ne, to se nacvičí jednou, to pojďte. Ale pojďme si to vyzkoušet třeba, že by jako... Ne, to je blbý nápad. Počkej, to chce něco jiného. Tak já nevím, tak třeba... Počkej, třeba dejme tomu, hele, jakože si sednu a najednou si prdnu. Tačko, prosím tebe, to je k smíchu tohleto, tak, to je výborný, no, to no, se lidi potrají, to se republika poblázní no, jako, z toho, když si ty prdneš, no, to je nádhera, no. Už mi to ujelo, no, já nevím no, ujelo, tom, no, to je výborný, no, tak to se bude točit tohle, no, já, to určitě, tačko, ty máš. No, jak by se to... Kdyby se nějak hezky oblíkla, to by bylo hezky, že by se jako hezky oblíkala, no. To bude dívat na tebe, jak se hezky oblíkáš, no. Tohle to je nápad, jenom, že to by se... To by se dlouho čekalo, co když to na nějaká rodinná oslava, připraví se dort, který se dá na židli
A Boženka půjde, nevšime si, že na židli je dort a sedne si na ten, já už to vidím, jak si sedne na ten dort a říká, dneska je to jak vlhká, to je dort. Yeah. No, to tam mají s těma dortama vždycky hodně. No, to tam bývá často, že třeba dítě, když smukuje tři svíčky, takže takhle tam hlava mu klesne, nebo usne u toho dortu. To jsem viděla, prostě jedno takové děcko, prostě foukalo svíčky, že tam prostě celý spadlo, jo. No. Prostě zaflákaný dítě, jo. Vlastně Dušan to byl taky. Jo, nebo že polijem to dítě něčím. Nějakou, nebo že... No počkej, benzínem a zapalím. Ale ne, prosím vás, to ne, takové, tak do takových extrémů bych to nehnal. Nebo že spadne děcko do kanálu. No třeba, a pak se loví, nebo no, já pak nevím, se, nebo... Pak se loví bydlem a ono tam není. No jo, tak ale... Jo, ale to chce děcko. To chce děcko, co budem teďka, to byste nejlepší děcko, kdyby bylo děcko, tak... Nebo že bych se oblikla jako malinká, tačko. Dala bych si mašlici do vlasu, jako malá bych byla, co tomu říkáš? Ale Boženko, to by bylo perverzní, to nejde. To nejde, to, se, to nejde. Počkej, a kdo, večer, to... kdo, když tej herko ten Patrik není, kdo to bude dělat s tou kamerou? No to je nasejmuju já tohle, to je to nejmenší, to už není vůbec problém nasejmovat. Ale ty to nasejmuješ. Já to nasejmuju, ale důležité je to děcko se, tak musíme do ulice vybrat, půjčit si nějaké dítě, že jo? Tak myslíte, že matka nějaká půjčí? No jistě, že jo, to, a s dětmi se to dělá nejlíp takové situace, že jo. Paťo, pojď se mnou. A počkej, kdo ti půjčí dětko? No tak zkusíme to, za optání to stojí, třeba slíbíme nějaký malý finanční obnos té ženě, té matce, když půjde s dítětem někam a že s něco natočíme. A nebo natočíme, hele, třeba, že vomilem vychlastám 2 litry kořalky. Tatko, s tím Petěm toho necháš. S tím Petěm víš, jak to dopadlo s tebou, s tím barandovem. Ty. Prosím tě, tatice, to mi vůbec nepřipomínej tohleto. Vůbec no, nepřipomínej jako, tohleto. Si myslím, že to je třeba decka a oni to jsou 2 litry. No to no, budem to 14 dní zkoušet. To by se ti líbilo, vy, to je výborný, no. A rodina bude co grunt. To je skvělý nápad. To taky může stát, když jsme měli cvičák, prosím tě. Ale no cvičák. Myslíš, že velitel. Ale ty pokoj už, no. Jsme mu tam dali benzín s petrolejem a řekli jsme mu, že to je Moravská Slivovice. No, předpoznal, ten to do sebe kopnul, panečku, a ten vyváděl s tankem. Ten to tam rozjezdil, jak já na tom barandově. Ježiš, to byl malé na tom barandově. Tačko, to vůbec mi nepřipomenej tohleto, na to. No. Mě naskákají fleky, když se na to vzpomenu. Mě naskákají fleky, tak. No jo, ježiš. Ozvali se nebo ne? No, piči, to je všechno na pojišťovně teďka. Patrik to vyšetřuje tam u nich. Je to všechno ve fázi jednání. Ale počkejme, vraťme se k tomu. Kdyby ten Patrik nebyl tak blbej, tak to mohl chodit na někoho jiného. No, to nešlo taky. Česný chlapec. No jo. To poučení pro příště zase tohleto. No tak sváně, ale pojďte tam zkusit třeba s mým špendlíčkem. Pojďte zkusit nejdřív, kdyby to třeba mohla já, tak sváně, jako já si sednu, jakože na rafiči ruška, jako takový forex se udělá, na rafiči na mě špendlíček, já si jako sednu, no. Tak to zkusíme, Ruško, dej špendlík takhle, počkej, to naskoušíme. Ne, počkej, to musí být, no, počkej, mámo, to musí být jako. No jako, počkej. Tak jako, no normálně tam jako dáme, opravdu to zkusím na špendlík, vidíš, no jako no. Vyknu. No, tak to zkusíme. Tak počkej, jakože mi prostě upadne... No, jakože ti náhodou upadne špendlík na židli. Počkej, no. Mirko, jak to teda je? No dobře, tak počkejte, tak jako Ruška půjde, chce třeba povisit nějaký plakát, nějakou populární herce si na postýlku a spadne tam ten špendlíček na tu židli. A za chvilku přijde Boženka, já řeknu tež a sedne si a vykřikne hrozně a bude legrace. No, to je pěkná blbost. No, tak aspoň je to lepší než nic, ne? Tak jo, tak... Tak, Ruško, no. Já si vezmu tu kameru a budu to jako už takhle se už dívat. Nebudu to točit, budu to jenom jakoby. Tak pozor, klapí klap. Co děláš? No jako klapu, no tak. Tak jo, ty tak. Ty se páču nepletitka, tak Ruška jde, jako něco chce pověsit. Tak já jdu. Co já mám se zpívat? No něco si zpívaj, dej si tu sukničku trošku nahoru si to jde, jakože hizbitě, no, tak hizbitě je. No to ne, teda. Ano, tak bože, tak a to už trošku působí, až už ten já to budu takový hezký detail zákročí udělat. No proč ze spoda? No tak proč z vrchu, tak dělám zákročí, no. Ne, tak to ne, teda. No tak dobře, tak začnu obličejem, dobře. A pojedu dolů potom, dobře. Ne, dolů ne, no ale proč seš úplně na zemi? No tak dobře, tak já si tak vlezu trošku do pokleku takhle, tak, jako Buñuel. Tak prosím, tak. Tak já jdu. Tak jdeš jako Růženko, tak. La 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 la. Teď jsem upustila špendlík. Ruska upustila, jo. Rusko, odejde tak. No, teď jsem pryč. A teď jde máma. Božinko, hezky takhle. A sedáte tak. No, jsem se sedla. Kam zdala ten špendlík? Nic jsem mu tam upustila. Víš, já vůbec nic necítím teda to. To no, tak asi... To. No tak kde je? Tam no, musí být. No tak to je nic není. No tak kde je ten špendlík? No kde je ten špendlík? Teďko vidíš špendlík někde? No nevidím špendlík.
Ten napínák, nebo co to ne, je napínák? Ne, jsem šla kolem, já jsem ho tam pustila. Boženko, když máte připíchnutý na zadní části těla. Já vůbec necítím, to je zvláštní, já to máš, vůbec necítím. Protože máš hroší kůži. No prosím tě, jo, a to je neuvěřitelné, opravdu to necítím. No vůbec to necítila. To není možný, protože no, to tam máš úplně zajetý celý. No vůbec to necítím tohle, to je zvláštní. No to je to sádlo tvoje. Ano, tak to se stane, starší žena má právo na sádlo. Tak dejte hřebík. No tak hřebík, tak já nevím, tak dáme snad, já nevím. No. Dáme snad plůtek, ne? Tam posadíme na ty... To tady Boženka cítila plůtek. No tak udělej, že si jako věkla, je to ne? Já! No to je blbý. No, to je blbý, no to nejde. To ne, tak... Hele, vyndej si ho teda znovu. Tak si sedni trošku, aby ti ten špendlík... Tak to mi ten špendlík, teda ten napinák. Aby ti zajel tadyhle, víš? Tady. Au, co to děláš, prosím tě, vyndejte napinák. No, vidíš, podívej se, tě ti tam... Šoupnu, au, to už, to bolí, no, no takhle. Už to cítí. No, už je to na zemi. No tohle ne, to bych opustil, tohle to téma. To je blbý tohle. To nejde, to, já nevím, jestli, no to není jednoduché, jak vidíte. Naaranžovat situaci, aby vypadala přirozeně, zároveň směšně, to se děje jenom v parlamentu, tohle to. No, to snad je naprosto... Ej, do prdele, ten spendlík, no, teď ho mám zase já, no. No, tačko, ty jsi to cítil? No, já to cítil. To se děvím teda. No, vidíš to, no. Teď se to mohlo točit, Medečku, teď jste mohl točit, to by bylo, neváhej a moč. No, to by bylo najednou, to by bylo legrace. To by lidi nevydrželi, to by ty svírače nevydrželi, kolikrát urodin. No, no to teda. No, teď to zase to mohlo natočit. No, my budeme muset tak zatím... něco jiného, ale počkej. Co ještě. Nebo třeba, že nám, že třeba přitloukáš, já nevím, třeba lustr. Páťa? No. No, to by dopadlo, ježišmarja. A že třeba ten lustr spadne? No a co jako se stane? No tak bude rozbitý lustr a bude harampádí moře, tady bude nepořádku a co to bude, no? A spadne celý strop. No to přece nemůžeme nafintit tohle, to je vyloučené. To by se museli zavolat potom zedníky a to by byla strašná katastrofa. Jo, no, to je vlastně pravda, to jsme chtěli udělat jako... No neboj, mám takový nápad, takový skromný, Mirečko, můžu? Jakože omylem místo osladíme kafe, osolíme kafe. No a co, to se národ pomíne, nebo co? No tak jsem si myslel, že jako takový ten obličej byl pěkný, že by lidi udělali brrrr. No já nevím, no. Prskej. To mi taky nepřijde dvakrát vtipný. Jestli už to tam nebylo 17krát, je docela možné. Já to pravděpodobně nesleduju, to člověk neví, že? No tak třeba, nebo že by se teďka utopil ve vaně, že by usnul ve vaně, víš, že by se napustila voda, on by se tam jako zatopil, pak by bublala. No to víš, jo. No. A oni to taky točí s těma zvířatama taky. No kde tady seženeš zvíře, no tak... No jakože třeba mi spadne sekera a zrovna... Na psa. Třeba. No, tak to, to, to jsou takový nápady, že jo, tak... Různý, no. Ale proč bych se šel se sekerou, že jo, když to má být? No. To má být právě jako, no tak... To musí být proč jako. Máš jako sekeru bys měl, ne? Když po ulici a máš sekeru. No, no, proč bych nemohl mít sekeru? Tak jsem zrovna byl u toho, že jo, v železářství a koupil jsem si sekeru, no, nebo to kosu. To si dáš do tašky, ne? Tak to kosu, se... podíval jsem se za tramvaj a úsek jsem bábě hlavu. To jsou nápady tohleto, no to jsou teda nápady, no to určitě tam dají do televize, jak sekáš bábě hlavu kosou, jak smrťák. Jak lohnický v ty pohádce. To určitě teda, dáš bujáne. No, to teda jo. No. Tačko, ty seš opravdu zrůdnej. No, no tak to se taky no, může. Tak já myslím, že musíme vyrazit. Nejlepší jsou opravdu ty děti. Ty děti, ty by nám to zachránili, ty by jsme nějaké to děcko poprosili. No tak nějakou komickou... s kosou a děcko? A kdo říká, že s kosou? Děcko nebude s kosou. Děcko může být s kozou třeba, půjde, bude si hrát, teďka ta koza se splaší a uteče do vozovky. No. Ta koza bude v Praze, koza někde běhá. Teďko. Tak já nevím, tak... Tak běžte na ulici a poproste nějakou maminku s dítětem malým, no třeba vám takhle vyhoví, že poprosíte, že by nějakou legraci to děcko s váma udělalo a... Tam... Je, teď jsem si vzpomněla, teď zrovna psali, že utek nějaký had někomu. Had? Nějakýmu sběrateli. No a co, jako, že budem toho hada hledat, nebo jak si to představíš, že by jako, co by se dělalo? Byl jsem na procházce někde v parku. No a co? A najednou prostě jako měl toho hada, si ho hřál na prsou. No a co jako bylo, no tak co, tak uteče had, no a co, to nějaká komická situace se... Budem hledat hada nebo si někde. Kde budeme schánět hada zase? Růženko, uvažuj. Třeba bychom prostě řekli, že v tom parku je had. No. A komu bychom to řekli, Brožen? Tak to mi přijde, že... Nějakému člověku prostě, no. To jsou pitomosti, ta Růženko, ty... To nejde nafintit přece, když nemáš... Nejde přece hada nafintit, jak nafintíš hada, no. To je... No, tak to... Tak třeba já nevím, nebo že bychom... No, já mi se to možná líbilo s tím cukrem místo sole, obráceně udělat to kafíčko. Mně by se to líbilo s prdem. Tu. Ale tačko, prosím tebe! Ty seš opravdu... To seš opravdu, ty na to koukají různý lidi, nejen my na televizi. A nebo že se rozpadne postel, hele. No, to není marný nápad. Pod Růženkou se rozpadne postel. No, proč zrovna pode mnou? No, protože je to, ona spí nahá, ne se rozpadne, bude no, to víš, dávat jo, to, ne, a jsme se doma, no, to ne. A tak bože můj, tak já už...
To chce opravdu asi to dítě na té ulici někdy poprosit. No jo, tak řekneme někomu, že jo. No tak řekneme a půjdeme, no. Hele, já jsem viděl, počkej, ví. No jo, jakože jsme třeba na houpačce. No, a co jako? Já se s ním budu houpat, nebo růžená, a to dítě vypadne z té houpačky. Víš, jak se houpe ta houpačka? Jo, takhle, je, to musí být legrace. No. Jo, a já jak se houpnu, tak to dítě vylítne z té houpačky. No, to je nápad. A rozseká si držku. No, to je výborný, to se bude líbit. Poslouchali jste nekonečný seriál O některých druhých z nás, Rodinka, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Patrik a Růžena, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravil Český rozhlas 2, stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál O některých druhých z nás, Rodinka, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Patrik a Růžena, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Takže počkej, takže rezime celé záležitosti, takže kameru máme, všecko máme, takže... Já bych to teda, jak jsme si řekli, jo. Aby to vypadalo jako, jo. No. Nepřipravené, to musí být absolutně jako improvizace, všecko. Tak, ty, já si vlezu na tu houpačku. No, aby tě udržela, pro boha. To mě udrží. To dítě... No. Tam předtím dám na tu houpačku. Dobře. Já se zhoupnu. Ano. A to dítě vyletí z té houpačky. Na písek. No, to je jedno kam. No, to je jedno kam, se vypadne. Prostě no. Spadne. No. A je to. No, a tak to bude. No. Takže hlavně na to dítě teďka se hned. No. A ty budeš... Já to budu filmovat, no celé, samozřejmě, já to budu točit. No, protože já to nemůžu točit. No to ne, když budeš na houpačce, to je logické, že to nemůžeš ty točit. No. To musí točit někdo, kdo na té houpačce není a kdo na ní není, je Mirko Hýl a je to. Tak. Takže počkej, nějakého chlapečka nebo holčičku někde, kde by šli. Tamhle to je. A to je jedno, jestli to je holčička nebo a to je jedno, no tak, aby to bylo dítě do věku, aby to nebylo přerostlé dítě, třeba 16 let, to už není ten humor, to musí být malé dítě, no, malý. 16 letého fracka, to by člověk... Tamhle mají kočárek. No to nejde, že... No, to je zase moc malý kočárek, nevyhodíš na houpačku, nedáš kočárek. Tak rovnou s kočárkem. Ale prosím tebe, to nebylo učeno. To musí být nějaké. Ale počkej, tam je maminka. Ale pěkná maminka. Má hezkýho chlapečka, nebo koukej, jak tamhle vede. Oslavíme ji. Ale ne, to je ten, to jsou ty malí, to je ten Leleput. Jo, takhle, aha, tak to nejsou oni. Ježišma, člověk taky špatně vidí na tu dálku, už jsem se měl říct blíže. On se sem přistěhoval. Jo, takhle. A oni vystupovali nějakým cirkuse, ne? No. Že dělají ty takový ty klauniády. No, ten dělá taky, on říkal, že taky něco dělá do filmu. Jo? Když potřebují trpaslíky. Jo, tak on dělá. No jo. Herku, tak mě opravdu dal bych si člověče trpaslíčky. Ale dej pokoj, teďka si pořád, ježišmarja. Já ti dám prcka nějakého, žádného prcka. Tak teď se bude hledat prcek jiný. Ale tady, ale tam. Už jde, tamhle. Maminka, ale pěkná maminka, no, tak zkusíme to, jo? Tak běž. Jaký to pěkný den!
Prosím? Jaký to pěkný, říkám, dobrý den. Máte chvíličku čas, mladá paní? No, o co se jedná? No, takhle, my tady točíme takový soutěžní pořad televizní a velice se nám zamlouvá váš malý chlapeček, jak se vám schovává za sukínku, Rostov, jak se jmenuje? Tomášku. Mama. Tomášku, no, jak se jmenuješ? Tomáš. To je Tomášek. Tomášku, chceš hrát ve filmu? V televizi? Ten by byl dobrý. Ten by byl. Já vás představím, to je pan Tlučhoř, já jsem režisér Hill, leta už to dělám. Já jsem od... Pokorná. Já jsem ten od asistentury. To je můj asistent, ano. No, a my se potřebujeme takový záběr natočit, jestli byste si, chcete si zase vyřít nějaký nákup, klidně si můžete odskočit, my natočíme něco tady v tom parčičku s chlapečkem, takovou rostovnou etítku a... No, záleží na Tomáškovi. Tomášku, chceš filmovat s pánama? Auto. No, pak třeba dostaneš autíčko, pak třeba dostaneš hezké autíčko, jo, to hezky... Ten, jo. Ten bude dobrý. No, že jo, ten pak dostane auto, no, tak... No, tak jestli chceš, tak... Samozřejmě, pak s vámi se píšu paní smlouvu, to není zadarmo, samozřejmě to bude... No jo, to bude, no, za to je dost peněz. To bude dost peněz a to pojedete třeba na Jadran. No za to, že možné to je. My jsme se vrátili právě nedávno z neopálení. Jo, koukám, že jste nějaká... Jo, já myslel, že to je šmínka. Jo, promiňte, já jsem mám... Aha, v pořádku. Tak Tomášku, chceš být hercem? A to... Chceš. No vidíš, tak... Jo, ten bude dobrý. No tak dobře, tak si klidně... Já teda bych sem tak za 5 minut tak přišla, potom jestli tak... A budete v tom parku? No tamhle u těch hlaviček, jak tam... je ta houpačka taková. Jak je ta houpačka, tak... Budeme tak... s chlapcem hrát. Tam jsme natočili tam těch... to udělali ty záběry, jak se říká, že jo? Po... To bude jako Tomášek na houpačce? Po Barandovce. No, to bude na houpačce, Tomášek, jo. Bude chvilku na houpačce. Pak... Jenom se bude houpat. Kuličku, bude se hezky houpat, takhle, no. No, zhoupneme, natočíme. A nestane se mu nic? Ale co by se mu stalo, no, prosím vás, děcko, na houpačce? Co pak ho houpe tygr, nebo houpe ho Mirko Jíl, nebo tady Páťa, že? Ne, pak, to víte, starosti. Že ne. Jej, co jsme se natočili, Tomáčku, takhle, to... viď? No je, my jsme udělali dokumentu, no jsme, v celém světě jsme točili. No jo. Tak máte ještě zkušenosti. No to máme. No jo. Byli jsme různě možně, no jo. V Andách a všude, no možně ze zvířaty, antilopy, no zebry, všechno, no děti, zvířata, ženy, no staré, no ženy, živé, mrtvé, všechno jsme točili po celém světě. No jak Hanzelka Zikmund, víte, Páťo. No jo, my jsme takový, jo. Takový tandem, jak se říká. Zikmunda s Hanzelkou, no. Dobře, tak já se zatím odskočím, jste hrozně hodní a budete na tom, u té lavičky, tam u těch houpaček. Tam u té lavičky, tam jak je tam, no. Ano. Tam se to hodí, víte, protože no. Tam se zhoupne to děcko. A... Mami, kovni, mami, dnesku. Ano, já ti koupím zmrzlinu, dostaneš, ano, potom. Jo, jo, hezký kluk, takový pihatej. Je, hezunky, chlapeček. Jo, ten bude dobrý. Tak děkuji vám moc krát, za chvilku tam jsem, naschledanou. Naschledanou, mladá paní. Naschledanou, tak jsme tam u těch houpaček, jo? To je šihadlo, ta bába. Pěkná, že? Tak pojď, chlapče, s náma, hezky. Tak pojď, dej sem ruku. Já jsem, no. Pojď sem, pojď. A auto. No, to vidíš, bude auto, dostaneš. Bude, no. Bude autíčko, až to na to... Autem dostaneš, to tak pojď, tak jdeme k těm houpačkám, pojď. Hezky. Já ti tam takhle vysadím, neboj se, podívej se. Pojď, prosím, pojď, tak, tak. No, tak. Vysoko. No, je to vysoko, viď, je ale, to dost vysoko, tak. Takhle, no. No a takhle budeš nízko, tak, a strejda, já jsem strejda, víš, já jsem strejda. Strejda. No, vidíš, no, strejda. No, já jsem pan režisér, režisér jsem, no. Režisér. Já mám tady, a to je kamera, vidíš, tak. Tohle to je kamera. A já to budu takhle... Dobře, tak mu to nevystrtu už stejně. No ne, aby to děcko pochopilo, pojďte, o to se jedná. Rychle prostě... to natoč, než se ta bába vrátí. No dobře, no tak, tak počkejte. Tak, ty seš takhle, tak houpy, tak. Houpy, a já půjdu takhle na houpačku. No, tak. Půjdeš hezky takhle, tak. Tady půjde jako, že to je tvůj tatínek, takhle, nebo strejda, no, tak. No, tak, no. Tak se to, já jsem takhle to. Já jsem připravený. No dobře, tak počkej mu. Co je? To nějak nefunguje, počkej, co s tím, pojď se na tím. Počkej, jsou tam baterky nebo co? Já nevím. Mám to červené a není. Myslíš, že tomu rozumíš? Nefunguje.
No, nefunguje, počkej chvíličku, ty tam do toho nemluv, maličkej, ty tam do toho dej nežvaň. Počkej, no teď. Jdeš trochu stranou, ty. Počkej, to, tak co s tím, no tak, to, tak kde to je tam, říkala přece Patrik, že tam je nějaká páčka, no, tak jsi měl říct návod. Ježišmarja, počkej, tady je páčka, musím, no, tam říkali, že... baterky jsou určitě vyčpělý baterky, to budou vyčpělý baterky. Jo, teda, no a nejde s tím, tak s tím zachrastím, ukaď, je to smůla, no, zachrastnu, nic. Nic. Nic, no. No, tak to víš, že nic, to víme, no. Taky, že nic, ty. A běž stranou, počkej, nepřekážete. Počkej, hele, já si myslím, no, jestli je to tou baterkou. No, to musíme domů pro baterky, no, doma je baterek, jak to baterek si přinese celou zásobu těch, no, baterek, kdyby, no, to, tam jsou i nabité. No, já vím. Některé vybité tam jsou doma. No jo, tak jdeme domů teda, no. Musíme domů, no, tak. Taky čeči, ty já, taky. Nevím, já jsem tak. Mně to vůbec nenapadlo, že by to mohli, no, jsme celkem nic netočili, že jo. No. A už to bylo tak připravený. No, už to bylo dokonale, ten chlapec mohl hezky spadnout, no, a byla by juchajda. Ježiš, no, vyhráli bychom obnos finanční, no a bylo by to. No, a tak... v tom návodu to bylo, tak kde jsi ho nechal? No to je doma všecko. No, tak, musíme, no, domů, tak, s tím, no, Ježiš Maria, to je sakramická práce. Tak jdeme, no. Kde jsou ty baterie? Tady byly ty baterky na stole, no, já nevím, kde, Boženka tu není a jestli to někam nedala, no, tak to je výborný. Tady ty baterky byly, já se zblázním. A tak se na to vykašlem dneska, no, tak to natočíme jindy a je to. No jo, jindy, ale dneska je tak ideální světlo na to, dneska by se točilo jak po másle. A. To světlo to mě úplně... Já si dám pivo a... No, počkej, já taky si dám jedno. Pojď si dát pivo. Tak počkej, já to přejezu z lednice. Jo, nech přines to. Nikde, děláme si pánskou jízdu. Tak. Taky. Kozle, dáš si desítku? Jo. Tak se... Syč to do mě. Ten zamečí. Ten tam dneska zamečí. Per to do mě. Tak si dáme. Já ti řeknu, ale takhle, to jsou dny, víš? Pořád hezky. Jakož hezky. Dneska rýmuju. Je pěna. Je klídek, víš, najednou. No, to... Kamšla ta Božena, nenapsala nic, že jenom, tak asi něco nakupuje, něco schrání, jak se říká, pobíhává po obchodkách. Ale kdo by znal, kam dala ty baterky, to tady, no, to musí... Jo. A tak to už nech bejt. No jo, nech bejt, ale já bych to přece rád natočil, to přece... Bomba! Co to je? Ježišmarja, ty te... Ono je to dítě! Co to je za dítě? No, ty to je to dítě, no co to je za dítě? Ty to je to dítě, co jsme s ním chtěli točit přece. Který dítě? Ale ty seš pitomej, to je přece. Ty to je to dítě, co jsme s ním chtěli točit ten videoklip, bože můj. A co tady dělá? No já nevím, jak se tady... Bombat. No bombat, no, chlapče, já vím, na pivo nemůžu. No dej mu trošku piva, on se sklidní. Pojď sem, dej si pivečko trošku. Tak, no ale co tady dělá? No já nevím, tak se asi přidalo. Já vůbec mi tomu nenapadlo, že by s náma to děcko... Ježíš, ta matka se ho nevyzvedla, bože můj, ježíš. No jo, my jsme vlastně... říkali, že no, ona... My jsme se zaobjeli tou kamerou, úplně jsme, no, zapomněli, ztratili jsme pojem o čase. No kde tam přijde a to děcko nikde. Ježíšmarja, chlapečku, pojď sem, pojď na klín, ty, pojď. Bomba! No napiš se piva tady, no. A na klín ho radši neber, Bůh ví, co má. Jak se jmenuješ, kde by, počkej. Tomáš. No Tomáš, dobře, a dál. Tomáš. No to je výborný, no Tomáš, no tak Jindřich, to je skvělý tohle, to opravdu. Na kde bydlíš, chlapečku? V domě, no, tak ale... ne, na Seníku, ale kde to je ten dům? Ale to... kde je ten dům, aby se tě tam vrátili, no, ti tvý mámě? Doma. No to je výborný, doma. Já to z něho vymlátím. No pojď, prosím tě, no, co to, tak chlapečku, no tak to tam musíš sdělit, když ta maminka počkej, jistě tě hledá, máma, víš? Musíš na ně jemně. No. Pojď sem, ty, jak se jmenuješ, no, tak... jak jsi to říkal? Tomášku, pojď ke mně. Pojď ke mně. No, a teď se mě připomíná mladýho kotka. Ježišmarja, a teď to hezký chlapeček, no, proboha. Teď mi řekni, no, kde, no, bydlíš. Doma. No doma, no to je strašné. No. To nemá východisko tohleto. No jo, ale že s náma takhle šlo. No tak úplně my jsme ztratili pojem o čase. No teďka co s tím dětskem tady si počnem, proboha. No a máš maminka, ježiš, tak já nevím. A daleko bydlíš? Bydlíš to nebo blízko? Kaka. Ježiši Kriste, tak to... No, ale Patrik, kde Patrik? No, už je tady. No. Počkej, kakat zase, já se zblázím. Ahoj.
Ahoj, Patriku. Ahoj. Ahoj. Na službě. Ve službě, no. To je teda den. Měl jste nějaký frmol dneska, no jo? Nebo jo. Co? Představ si tohle. No. To je neuvěřitelný. To, no. Ty lidi jsou takový svině. A co zase se stalo pro Boha? Tohle krádeže, loupačky, no, nic. Jasný, prostě no. To mi nevadí, jo. No. Ale jak se prostě sáhne na dítě, tak to je to největší svinstvo, který může být. Jestli to je vidíračka, hele, tak tě upozorňu, že s tím chlápkem zatočíme takovým způsobem na stanici, hele, že ten se bude divit, hele. Nebo co jde, co je? A co se stalo? Představ si to, hele, teď konzrovna, mám hlášený únos. Teď mě náčelník poslal do terénu, říkal, hele, Patriku, běž to vyšetřit, hele. Unesli malý dítě, jo, cirka tak 3-4 roky, prostě Ježiš, rozumíš, jo. Krásný malý chodilo? No, chodilo. Rozumíš? Pihovatý kluk. Jo, pihovatý kluk. No, to kluk, jsou to nejvíc unáší tyhle ty takový. Matka, rozumíš, ty na stanici, no, jo. No. Únos prostě, jak brno, já tě upozorňu, hele, že až toho chlapa dostaneme, si nemyslíš, že se s toho nějakým způsobem dostane, že bude mít nějakého advokáta, který z toho vyvlíkne, hele, to tě to upozorňu, by zasloužil to, to ne. Na to je sazba, hele, tě upozorňu od 10 do 15 let, hele, to tě teda upozorňu. A navíc a to není divu samozřejmě. No. Navíc ještě, co to je za dítě? Taky. To je takový chlapeček, šel s náma, my jsme chtěli točit to video s ním. Tak hele, počkej, abych to dopověděl, jo. No, počkej. No, počkej, no, teďkon, no, teď mě nech mluvit, no, hele. No, teď mluvím já. No. Představ si to, jo. No. Jestli tohle toho chlapka, rozumíš, dostanem za katr, jo, tě upozorňu, ale těch 15 let. Počkej, rozumí lidi teďka, no. Tak víš, co znamená v tom kriminále, tě upozorňuji, že tam ho, hele. Za měsíc ho odrovnaj, protože tě upozorňuji, že v tom kriminále, hele, na to jsou strašně citliví, hele, jak nebo děcko, hele, když je to nějaký mor, to rozumíš, starou bábu nebo tohle, hele, toho si nevšimnou, hele, ale jak nebo děcko, hele, nebo únosy, hele, tak si to s ním takovým způsobem vyřídějí, ten dostane takovou deku, hele, a na kladečku, hele, že za měsíc je normálně na marách, to tě teda upozorňuji. No, když je půjdem kakat, no, za kličku, víš, že půjdem kakat, a počkej, nech mi teďkon domluvit, hele, takže teďkon jsem normálně ve službě, a jsem takhle, hele, takhle se klepu, hele, takhle se klepu, takhle pořád. A mě to už je celkový stav, to už je u mě takhle pořád, teďka se klepu. Teda, to je teda no, den. To, a já o to si čáka dostanu. No, to je teda takový svinstvo, ale to se nedělá, ale. No, na děti jde pak. To opravdu teda. To se mi ještě nestalo, ale. No a náčelník tě teda pověřil, prostě, abych to vyšetřil. No teďka co s tím, teďka, já budeš víc, co budeš dělat, ale. Tak si dej trochu piva. No, tak si mi tady teda pak, budeš si skleničku. Jsem ve službě, ale tohle to mě tak vytočilo, že se trochu napil teda. To si dej teda, no. No, hezký dítě. Hezký dítě, to je, no, to nevíte. Já teďka musím být dneska. To je nějak, to je podobný úplně, přesně. Přesně no. Popis, jak ta matka říkala. Pihovatý blondáček. Počkej, dej mi. No co? Pihovatý blondáček, ti upozorňuji. Přesně takhle vypadá. Jo, tak, no, přesně tak, takhle veliký. Děti vypadají takhle tom věku. Všechny děti, já byl taky takovej. Takhle veliký dítě, tak hele. No. Taky. Kšandičky, no. Jo, krátký. Kaťata. A taky měl dvě růžový botičky. Růžový botičky, no, tak to říkala ta matka taky. Já ti upozorňuji, hele, že to si čáká, jak dostanu, tak si hele. A se s nima zatne budu. Pendrekem dostanu mezi oči, ano. Počkej teďko, nemluv. Tady smrad, Helgot. Ano, mladej, tlučhos, no, Patrik. Jo, Kotek, jo, no. Ano, dítě. No, ztratilo se, vím o tom, kde jsme dostali hlášení. Na stanici, no. Já to vyšetřuju. Ty Kotek? Jo. Cože, ty Kotek, jo? Jo. Kde je? Tady, u nás, v bytě. Díky. Tak to dítě je tady. Patriku, budeš povýšen. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Rodinka, aneb Byli jsme a budeme. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Patrik Růžena, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravil Český rozhlas 2, stanice Praha.
Posloucháte nekonečný seriál o některých druhých z nás, Rodinka, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Patrik a Růžena, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Kapitán Marek. Haló? Zajistili jste ho? V pořádku. Kolik peněženek? 12? Ve 13 hodin 12 peněženek? To je vrchol. Já se ho pak proklepnu. Výborně, díky. Vstupte. Náčelníku. A, Patriku. Jaký náčelníku? Přišel jsem na vašem zkaz. Jak jsem říká? Já vím. Táto. Když mě to pořád nejde, no. Ale no tak, zkus to, táto. Učí se malí děti tohleto. Řekni si to, táto. Táto. No vidíš. Dej mi pusu. No. Nestýď se. No, jsem se včera zapomněl oholit. No, dobře. Tak si sedni. A jdi zavřít okno nejdřív. Ano. Pozad se. Sam. Nezouvej si boty, nejsi doma. Nezouvej se to zbytečně sezouvat. Dobře. Sumně pracovně. Patriku, jestli pak víš, proč jsem si tě dneska sem zavolal. Protože no. Si tátovi udělal velikou radost, kluku. Děkuju. A jestli pak víš, proč? Protože jsi odhalil únosce v podstatě, v uvozovkách. Ano. No, jsem rád, že se to dítě našlo. Výborně. Děcko se našlo, matka je šťastná, dítě taky. Únosci vyvázli díky tobě bez trestu. No, ale dalo to práci, náčelníku. No, budeš povýšenej. Jsem teda pěkně stahanej. Jak se na to šel, ty kluku Sakramenská? Nevím, ale prostě najednou jsem si říkal, Patriku, musíš se zaměřit. Víš, co u tebe rozkošný? No. Jak ti hraje ohryze, když mluvíš. Nahoru, dolů, nahoru, dolů. No jo. Povídej. A? Nahoru, dolů. Tak jsem šel po stopě. Nahoru, dolů. Najednou jsem si říkal, Patriku, nedělej se napravo ani nalevo. A ocitl jsem se v uzavřené místnosti. Tak jsem se po té místnosti porozhlédl do všech koutů a najednou jsem na něj narazil. Přesně podle popisu, podle té fotografie, co mi dala ta matka, tak jsem poznal, že se jedná o to dítě. Pihovaté s kraťasama. S teniskama. Výborně. Tak jsem si řekl, Patriku, to je to dítě. Neváhal jsem ani vteřinu. No. Nepoužil služební zbraň, ani jsem nevystřelil do vzduchu, tudíž... Výborně. Protože se třikrát musí... Ne, teď jsem to splet. Dvakrát. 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 Jistě, že dvakrát. Takže jsem nechal pistolí, ano. Popadl jsem dítě do náruče a okamžitě jsem běžel na stanici. Výborně. Zastihl jsem tam ještě matku, předal jsem jí dítě. Ano. Úplatek jsem nevzal. Tady ho máš, od paní Pokorné. Mám ho, jo. Podívej se na to obálku. Děkuju. Otevři a řekni mi, kolik tam je. Já to sám nevím. Kolik tam je? No, mám to říct přesně? Řekni to přesně. No, nevím, ale vím, že si za to můžu koupit triko. No tak vidíš. Policejní. 75 korun. Aha. Dej mi je. A ještě v těch počtech. Dej svému tátovi. Trochu plavu. Tátovi se taky budou hodit. Otevři okno. Jo. Budeš povýšen, Ježíšek. Já si o tom víš, nebo tušíš to. Já už jsem to projednával. Děkuju. S poručící Kazdovou. I s kapitánkou Navarovou. Sloužím policejní stanici. Jedině tak. Mám to hezkou pracovnou, viď? Mhm. Je hezký letní den.
Ale řeknu vám, náčelníku. Táto. Teda, řeknu ti, táto. Ano. Táto. Ano. Že teda dalo mi to práci. Já věřím. Je to dřina. Nemyslel jsem si, že je to takováhle dřina. To víš, policejní práce, to je jenom dřina, dřina, dřina. A ještě jednou, co? Dřina. Výborně. Je to tak. Když potom přijde, že máš za sebou úspěšně vyřešený případ, tak se posadíš tady do ty židle jako já, zapálíš si cigáro, nebo granát, záleží na tobě. No a potom už se díváš a uklidňuješ se třeba dobrou praženou brazilskou kávou, nebo indickým čajem, japonským čajem, ceylonským čajem, ovocným čajem. Jaké jsou ovocné čaje? Broskvový napojí. Broskvový. Jahodový. Jahodový. Ovoc, šípkový. Šípkový. Také ovoce si nemyslí. Nebo zelenina, pozor. Lípový. Je ovoce, šípek nebo zelenina, co to je? Mrkvový, šípek. Šípek je ovoce nebo zelenina. Šípek je, není to maso. Ano, výborně. Jseš pravý policajt. Dobře, no celá řada čajů. A nebo, když si dáš ten dobrý čaj, nebo čaj není po ruce. Náčelníku. Si... Prosím. Můžu vám mě teda blbnu. Táto. Zavři okno. Ano. Táto. Říkej mi, náčelníku. Ano. Náčelníku. Říkej mi, táto. Táto. Obdivuji na tobě, že se prostě dovedeš po každém případu najednou, prostě, že to najednou ze sebe schodíš. Po tom případu už nemluvíš. Já bych potom pořád mluvil. Já víš, proč? Se mi stalo, že teď mluvím o tom únosu. Jsem toho plnej. Nevím. Víš proč, ale? Nevím. Podívej se doprava, co vidíš. Podívej se doprava, co vidíš u té stěny, no? Diplom. Diplom. Ano. Vidíš, tady mám odměnu. Za nepochopenou vraždu. Tady mám odměnu za omluvitelnou vraždu. Všecko jsem to pochytil. Uh-huh. Vidíš, tady mám diplomy. Uh-huh. Stará čepice. Stará čepice. Vidíš? Nová čepice tady. A je ztracená čepice třeba. Prostřed. Krásná. A vedle toho diplomu je co? Patriku. Vedle toho diplomu je... Diplomu je, a... je váleček. No ne, váleček je po celé místnosti, ale vedle diplomu je... A... A... K... K... Vá... Vá... Ry... Jo, už vím. Co? Akvárium. Akvárium, to je to. A to je ten zdroj uklidnění. To jsou ty moje rohy pnoly. Víš, to je ono. Jen se na to podívej, není to nádherný? Je. Pavíočka. Rájovci. Rájovci. Rájovec, jo. Ano. Který je rájovec? Tady ten? Vidíš teďka, jak mrzká tam. Tetry. Neonky, to jsou ty, co svítí, podívej se. No, to je krásný. Si připadáš jak v Novém Yorku. Na Broadwayi. Jak tam lítají. No jo. A tahle ta je pěkná. Ta se mi to je dravá. To je dravá ryba. Ryba. Astronotus ocelatus. Aha. Jo. Půjde na kančíka. Kde je? Tři nádherné kančíky. To jsem já, ty tři ryby. No, takový policejní humor. Ten taky časem získáš. To jsem vždycky obdivoval. Akvárium? Akvárium. Tak si ho pořiď. Není nic jednoduššího. Já nevím jak. Tak podívej se. První si koupíš co? První si koupím vodu. Vodu ne, to bys si udělal velikou chybu. Kam bys tu vodu, chlape, dal? Jo. Chy vytekla po celé místnosti. Taky jsem to takhle chyboval, když jsem začínal. Jsem pustil vodu třeba 50 litrů vody a pak jsem se divil, že nemám akvárium. A pak jsem si uvědomil, že to akvárium si teprve musím co? Koupit. Jsi rychlejší než já. Což mladší, no, tady tím. Otevři okno. Ano. Když si koupíš akvárium, ano. Tak potom samozřejmě musíš mít vodu. Dáš do bytu, kde teče voda. Samozřejmě musíš osázet. To je velmi důležité. Kameny, rostliny, písek. Ano.
Potom vzduchovací filtr je velmi důležitý. Na co je vzduchovací filtr? Aby ryby mohly dýchat. Dýchat, výborně. Samozřejmě teploměr. No a potom se koupí želvičky. Šneka. Víš, co dělá šnek? Šnek. Neplavé. Ale? Ale čistí. Leze a čistí. Čistí. Čistí ryby. Ne, ryby nečistí. Ty se čistí sami. Čistí sklo. Čistí sklo. No, voda musí se odstát, voda musí mít dobrý pH, musí mít voda, víš? Musí tak 3-4 dny nechat vodu odstát. Pozor na zelené a hnědé řasy. Jaký mám řasy já? Podívej se na mě. Zrzavé. Proto nejsou akvárie, viď? Uh-huh. No jistě. Vidíš? No a pak už přijdou rybičky. Pak je to nejkrásnější, když začneš nakupovat si rybičky. Jsou různě drahé, některé jsou levné, některé dražší a některé nejí. Dražší. Výborně. Je, tyhle ty jak blbnou, tyhle ty dvě. Co dělají? To jsou paví očka. Ty se třou. Víš, co to znamená? Když se třou. Když se třou ryby. Když se třou ryby, to znamená, že? Že se třou o sebe, jako když se třeba, když je třenice v tramvaji, tak ano. Lidi se o sebe třou. No tak když se třou lidi v tramvaji, tak ještě z toho není nic, ale když se třou ryby, tak z toho může být co? Když se třou ryby, tak z toho může být pH. No, je vidět, že jsi začínající rybář. Já to doženu. Víš, náčelníku. Tam... Teda... Co blbnu? Táto. A všimni si, co je tam dole? Všimni si z toho? Tam dole. No? Je pistole. No, vidíš. To je moje stará první služební pistole. Tou jsem omylem zastřelil poručíka Koteckého. To už je hodně dávno. A proč je takhle na dně? No, mám ji tam, to víš. Tak podívej se, jak po ní lezou ty kančíci. No jo. Tam dělají hnízdečka. A ty jak svítějí ty ryby, jak tam proplouvají. Neunky, krásně. Tou hlavní. Vidíš, jak krásně proplouvají. To je 45 stará, ano, to vím. Výborně, poznáš tu, v tom akváriu seš chytrý chlapec. Jednou ten šnek zamáčko spoušť a tak se musel začít znova, no. Znovu se musel koupit, co? Vodu. Teda akvárium. Akvárium. Veliké akvárium. No a pak jsem... Koupil vodu. PH. Dobrý PH by měl. Uh-huh. Nechal jsem 3 dny odstát. Pak želvi šneka. Uh-huh. Proč jsem koupil šneka? Aby čistil sklo. Výborně. No, pak jsem osázal rostliny, kameny, písek, mušle, vzduchový filtr. A pak jsem koupil skaláry, sušené dafnie. Uh-huh. Nítěnky. Pavíhočka, rájovce, tetry, estrenotus, otrátus. To je dravá. Kančíka. Náčelníku, tra. Táto. Táto. Já. Já si dovolím odejít. Táto. Důležitý vzduchový filtr. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Rodinka, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Patrik a Růžena, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl,
Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravil Český rozhlas 2, stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál o některých druhých z nás, Rodinka, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Patrik a Růžena, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Zase v tom akváriu chybí 2 litry vody, teď to měřím. No chyby. Netekla voda, tak chcete, to kdyby polívku jsem dělal, tak jsem tam vzala tu vodu trochu, no když přijde ten tvůj šéf velikej, ty. Tak jsem musela trošku vzít vody, tak odkud jímemu, tak jsem vzala z akvárka, no tu vodu, stejně dělám ryby polívku. To je celkem jedno, že jo. Náčelník mi říkal, že to akvárium je pro 20 litrů. 20 litrů, tak teď tam bude 18, tak se nezblázni, bože. Můj náčelník, najednou to nějaká modla, náčelník. Práce se nezblázněte, já teď kvůli němu vyvářím už celý půl den, prosím tebe. A neonka? Co neonka? Tam bylo 6 neonek. No tak jedna možná taky se splávla tam do té ryby polívky, no bože, ježišmarja, to se stane, ne? No boženko, ale prosím, já ne, teda nevím, ale to jsem ještě nezažil, aby z akvária byla rybí polévka. Jenom voda, Mirečko, voda. Rybu jsem potom koupila, to už bude všechno v pořádku, no. A opravdu má rád ryby, ten tvůj velitel, Patriku? Má rád, co děláš, porád, co tam děláš? Čechrám dno. Čechraj dno. Ježiš, ta Růžena je pitomá, ona by tam hodila kabelku. No, ne, no já jsem říkal, že to divná velká ryba. Co taková je? Velká ryba divná. Proč tam Růžko, co jsi tam hodila? No ne, když jsi přece říkal, že na dně prostě má být něco. No dobře, ale ne kabelka. Kabelku tam hodí, já se zblázním, no to je tohle, to je výborný. No, teď abych ji vytahoval. Tak se nehádej. Nechytám, když to bylo pěkný, jak tam proplouvaly ty pavíočka. Prosím tě, co by tomu řekl náčelník? To je naprosto vyloučeno. Co pijete, náčelník? Jak to, že tady není papír? Já se zblázním. To je pořád, to snad někdo jí, Merečkovi ten papír jíte, nebo co? No já budu jíst papír, no v téhle rodině bych to ovšem docela přivítal. Když mám takový hlad, ono se probouzím, to jsou záchvaty hladu, třeba prožívám doslova záchvaty hladu kolikrát. Merečku, záchvaty hladu, teď máte tady jídla, co si můžete vzít, co chcete, lednice pořád je docela plná. No, Patriku, nedělej tam plná, pojď mi taky pomoct, aspoň prosím, a trošku za chvilku tu máš toho svého velitele a toho svého Bonda, pojď ty jeden. Musím zapnout filtr. Filtr porád, že já se zblázním, tak... Hle, k čemu to je? To je prostě proto, aby ty ryby dýchaly. Takže ji musíš pouštět, víš, právě, aby se tam voda okysličovala. Jo? Co pije ten tvůj velitel nejradši? Co má rád ten tvůj velitel, Patriku? On? No. Pije takový, nevím, něco skrývá v krabici a z toho pije. No takhle, co to je, jako když na tebe potom dýchne, jak to voní, jako švestková zahrada, nebo višňový sad, nebo jak to voní? No, to nemůžu prozradit, Mirko. Jako vinné hrozny, ne, to je nebo chmelová brigáda v koncem srpna, jak to voní, no tak to řekni. No. Tak nějak, jak jsi to všechno řekl a všechno dohromady. A tak to bude prase, to je výborný, to se shodneme, to bude prase. Ale je to tajný, no abys... Já bys to předtím říkal, že jsi mě to prozradil. To by přece, to bys měl ještě nějakou nepříjemnost. No tak říká, že takhle, takže má rád to vepřoknedlo, tak já ho dělám. Tak doufám, že chtěl to vepřoknedlo, aby pak neřekl, že třeba nějaký ten vegetarián, nebo jak to říká. Patriku, a proč jsou ty ryby takhle na vrchu bílí? Ježiš, to nejsou bílí, to já jsou cíprý. Já mu ukážu uniformu, já jsem bojoval u Zborova, já tady někde ještě budu mít uniformu, a já s vámi ukážu, co bude koukat. No dvě mě jak cípry. Taky mám uniformu doma ještě. No nevím, já jsem si to asi splet. Ruško, pojď mi pomoct, prosím tebe trošku do kuchyně, protože tam se motáš okolo toho akvárka. Pojď mi pomoct, co tu ještě scházelo, takový krám tady. Ježiš, já tam, oni mě říkali, že to je nějaký, jak se to jmenuje, to krmení.
Něco od tetra a já tam asi nalil tetrachlor. Prčec teda, to je... Tak já jsem napil, to se nedá na tom záchodě, tatko, já nevím, co to... Ty jíš tam červy, nebo já nevím, co jíš, to je hrozný. No tak nevím, tak ježišmarja. Vyvětej tam, to se vůbec nedá dejchnat, já nevím, ty sadíš hady, nebo co. Blázním kvůli nějakýmu náčelníku, aby tu neprefíte. Tak musíme, abych to měl dobrý, prosím tebe, trošku musíme, tak já taky myslím, že já bych dal studenou večeř a bylo by to, když já večer nedloze, jo. To taky musíš teď kontrolovat. Čeče, dovíz toho tvýho nějakýho? Ne, musím, protože pro mě udělal strašně moc a hodně pro mě znamená. Je to vlastně můj táta. Jaký táta? Usloni, teďko. Můj táta. Běžte mu tam říct, Patrko, běžte mu tam usloni. Usloni, běžte mu tam říct. To mám dělat. Počkej. Taťko, vem si kalhoty, tu kožen, tak to je strašný. Vem si kalhoty nějaký aspoň. Já už jdu. Ne, počkej, táto, ještě vyndám tu chcítou rybou. To jsem na něj teda zvědavej, na to. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No, vy jste asi... Jo. Good job. Ahoj, táto. Nazdar. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane. Dovol mi, táto. Dovol mi. Aby jaký táta? Táta je tady, co koukáš? Jsem já, táta. Tady, pozor, nějaký nedr... Počkej, tati, teď se mi to nepleť. To je můj táta. Pozor. Počkej, táto, dovol, abych ti představil... Já jsem Hill. Já jsem tvůj táta. Počkej, teď se do toho nepleť, tati. Táto, dovol, abych ti představil. To je Mirko Hill. Já jsem Hill, ano, těší mě. Těší mě, já jsem Marek. To je moje sestra Růžena. Tohle je můj táta. No jistě, já jsem táta, tak co jsem pletěš najednou. Ale prosím vás, ne, takhle já bych to vrátil. No já jsem Božena Tlužhořová, dobrý den, já jsem tady máma našeho Patrika. Okay. Posaďte se, vy nejste ve službě, tak můžete sedět, jak se říká. Mám se zout, já jsem si vzal bagančata. Ne, nemusíte, u nás se nezouvá, prosím vás. Ne, pořádku, tak dobře. Tati, no co je? Ne, co je? Počkejte, ne. Podívej, vidíš to akvárium? No krásné, máš ho pěkné. No, kaž? Kluk si najednou zblázní. No, a co tam dělá ta kabelka? No. Ta kabelka, co tam dělá? No, to jsem tam dala já. No, a proč jste tam dala kabelku? Co jako to má znamenat? To jako, no, protože... Prostě jako mám k ní vztah s kabelkou. Patrku. Takhle, když jdu třeba po ulici, tak prostě... Jako lidi to vyžadují, abych prostě měla kabelku. A točila si. Takový nesmysl, přece nebude mát kabelku. Já říkám, holka ještě nemá rozum, to víte, kabelku do akvária. Patryku, vyndej tu kabelku. Ano. Není to estetické, není to pěkný, uráží to rybinu. Rozkaz. Vyndej to. Takže kabelka žilo. Já jsem si taky říkal, že to tak, ale pojďte, abyste nám, jak se říká, nevnesli spaň, co si dáte, nějaký ten, dáte si pivíčko, si dá. Jedním nepohrnu, druhé si dám a třetí mám nejradši. No. No jistě, pochopitelně. Boženko, noste, já také pomohu, já už jsem starý muž, ale pomůžu, kde můžu, jak se říká. A kde nemůžu, tam nepomůžu. Tak rodina, ahoj, nashledanou. A kam pak jdete na takhle se více? Já teď musím do služby. Do služby? A také u policie? O tom nevím, ten Patrik nic neřekl, také u policie? Ne, holka dělá, má, říkala, že má noční, tak... Já mám noční teďko, no. A někde u pásu. A copak, Růženo, se nějak zakrýváš, nějak v obličej, nebo co je s tebou? Ne, nic, to je dobrý. Moment! Ne, moment. Vrátě se na moment. Jako by mi někdo připomínala, nevím. Jako bys mi měl na nástěnce. Patriku, nespomínáš si? Prosím, nástěnce. Tu dívenko, tu tvoji sestřičku. Není tam na nástěnce? Já jsem se na nástěnku ještě nedíval. Tak se zítra podívej, možná, že to pro tebe bude příjemné překvapení. Ano. A možná, že tak... Tak, tady se to nese. Jím děla být. Polivku jsem nedělala, jsem ještě hice, tak jsem říkala, co, tak polivku dělat nebudu, tak jsem si dala jenom... Tady máte rád vepřovou s kurčičkou. Moje zamilovaná. Veprová pečeně, doufám, že jsou bramborové knedličky. Samozřejmě, my houskové ani neděláme, teďka taky bramborový rád, víte, ačko vždycky. No, koukám, že ale, teda, jak to bylo s tím, on vám říká Patrik jako táto, nebo jak? No takhle. Protože, že jo, táta jsem já, že jo, protože logicky je, že já byl u toho, že jo, takže. Pochopitelně, to je taková policejní antýrka. Jo, takhle. To si jen tak jako říkáme, když máme dobrý den, víte, a těch máme 15 v roce, dobrý dnů máme, tak se říkáme táto. Hm?
To je brácha na bráchu, tak je jinak se vzal kapitán Marek, ano. Prosím, abyste mi všichni říkali kapitán Marek, jo? Jo, jasně. Zkusíme to vždycky, jo? Unizono, prosím. Já řeknu raz, dva, tři a všichni řeknou kapitán Marek, jo? Kapitáne Marku, vítáme tě, já to mám rád. Já si na tyhle oficiality tak potrpím. To jsem, jo. Vždycky, kdyby to takhle říkali, když jsem přišel do nějaké společnosti, kde mě degradovali, vždycky by tak říkali kapitán Marku, zase máte. Dobrý nic. Tak, zkusme si to. Takže já řeknu, raz, dva, tři a všichni kapitáne Marku. Raz, dva, tři. Kapitáne Marku. Teď jsme to asi... Ne, to musí být dohromady, to je chyba, to musí být. Ale vystrne vám to. Zkusme to. Tak zkusme to ještě jenom. Raz, dva, tři. Kapitáne Marku. No už to bylo lepší. Příště se doufám polepšíte. Takže dobrou chuť, tady to máte. Vypadá to báječně. Takže, Patriku, dobrou chuť rodina Tlučhořová. Máte zdatného syna, vynikajícího experta na cizí stopy. Je to vynikající pracovník u policie, vynikající pracovník. Táto, dobrou. Dobrou. Děkuju. Jo, tak ne. To patřilo, to patřilo, myslím, mně. Jo, to patřilo, ne, to patřilo mně. To patřilo... No tak patřilo to všem tátům celého světa, jak se říká. Jo, tátové všech zemí. Spojte se. Jo. To vynikající. Nechcete trošku sosu? Nechcete, že asi? Já bych si vzal od vás také trošku toho sosu. Já mám málo sosu, víte, já bych mám... Poslyšte. Prosím. Kapitáne. Ano, Marek. Marku, neviděli my jsme se někde? Já nevím, nevím. Co? Počkejte, já... Kdo bychom se měli vidět? Já vás neznám, já teda si vás nepamatuju. Počkej. Taťku, je to do slany? Jo. Kapitáne, já mám takový pocit, jako kdyby jsme už někdy takhle proti sobě seděli. A něco s... Tělko, ta moje paměť... Teda, už jste taky v kachlíkárně? Já měl vždycky blbou paměť právě. Říkajte, že jste byl v kachlíkárně? Proto jsem tam chodil tak... Co sám šuškáte, u stolu? Tak často, abych si vzpomněl a... Počkejte, já jsem... Někde jsme se... Neměl jste taky krycí jméno? No jo. Já jsem Kaben. Jo, víte. A vy jste... Moment. No já jste... jsem Šakal. Jo, Šakal, no jo, proto... Co si tam říkáte, co si špitáte? Ale to jsou takový soukromý policejní věci tohleto, že jo? No jo, ježiši, to už je dávno. No jo. No jo, my jsme měli středy pátky, že jo? No jo, to jsme. Nadonos. No jo. Nadonos byli středy pátky. A ještě furt je ten... No teďka máme úterý a čtvrtky. Jo. A ten byteček? Jo, to mám podat ještě na Vinohradě. Jo, ano, to mám, služím být ještě podat. No jo, to byly časy, co? No. Tam jsme podat, odmontovat ještě nic, jinak je to všechno stejné. Jo, to byly. No. Já vám vůbec nerozumím, nějaký stejnice, máte v bytě něco, nějaký zvířectvo? Teď se do toho nepleč, teď se do toho myslí tady. Boženko, to jsou takové soukromé služební věci, jak se říká. A já bych se vás zeptal, jak Patrik pracuje jako policejní muž, jak má úspěchy. Je to chlapec s velikým nadáním pro policii a hlavně s velikou budoucností, víš, Patriku? Ano. No, vidíš. Co jsi minule vyřešil? Poklub se, jaký případ si minule vyřešil? Moment. Co tam je, tačko? Co tam je? No jo, mámo, já taky žvejkám pořád. Co tam je, ježišmara? To jsi tam nakrájela pendrek. Ježišmarja, když jsem to měl ale vedle, já myslel, že to je vepřová panenka, já se zblázním. Tak on to byl pendrek, já to je ostu. No já s ním, já jsem... Mě docela zachutnal, vám řeknu. No jo, vy jste na to... Je to trošku těžší, já jsem zvyklý už letat. No není špatné, já jsem si říkal, že to je trošku jako... Já jsem tu panenku měla vedle, ono to je takový úzký, a to myslel, že to je vepřová panenka. Já se spletla, nezlobte se. Tato, promiň. Můžu vyfasovat jinej. Dostaneš jinej. Já jsem ti ho sežral, tak ho přece vyfacuješ, ne? Bože můj. No jo, tak... Patrik vyřešil zajímavý případ. Odhalil... No, tak řekněte. Zlodějku v samoobsluze. Ano. 13krát už ji načapali a po 14. ji odhalil. Patrik, viď? No jo, jak jste poznal? Patriku? Náhodou šel do samoobsluhy, Patrik, koukal, nakupoval jsi tam nějaké, a on má rád ty medvídky, víte, takové ty malé gumové medvídky, on to rád cucá ve službě, víš, Patriku? A najednou, no povídej, jak jsi tam, no najednou si koukal a... No najednou jsem koukal, najednou jsem zjistil, že mi chybí pistole, ano, pendrek, opasek a boty. Ano. No a poznal jsem ji podle toho, že ji vysel
Že jí vysel u pasu pistole, ano, to byla a měla ty boty. Zlodějka ze svého sluje. Ano, a ona Karla nejen zboží, ale Karla už je oděvili. Právě. A když jsem zjistil, že mi to chybí, tak jsem usoudil, že to je moje. Ano, výborně. Šel za vedoucím. Nahlásil jsem to. A ona je ještě dneska ve vazbě. No, to je panečku nový. No, to je úctyhodný teda, Patriku. Kdo zase zvoní? Počkejte, kdo zvoní? Kdo zvoní? Jo, jo. Teďkon, že zrovna, že jo, když... To bude určitě ta sousedka, to já ji nesnáším, tu babu, tu, stýdíte, takovou tu protivnou babu. No, no, jestli to je ona, teda... No, to určitě bude ona. Řeknu ti, kapitáne Marku, to je teda taková megera, to je z Moravy, jo? Ta tady dělá teda takový dusno, že opravdu teda ty řeknu, že... No, teda promiň, teda, že ti tykám, no, ale... No, tykej! Protože, že jo, teď to... Ale... No, co s ním no, udělat? Já tu mám pistoli, to ti zvíte. No, teda. Že bych jen trošku vyplašil, tak no, pod nohy, jak se no, říká, jo, malinko pod nohy. To bych chtělo takhle, no, pár, na čechrat, jako. Já to bude legrace, vrát se lekne bába, no. Já to bude legrace. Tak já jdu otevřít. Dobrý den, nesu polévku na ochutnání, zemačku vám nesu, dobrý den, chaso. Dobrý den. Dobrý den, pojďte dál. Teďko, pojďte dál, vítáme vás. Je, máte tu návštěvu pana v uniformě, co děláš s tou pistolu, no. Co děláš s tou pistolu, ten chlap? No. No, jen tak si hraje, víte? Jo, jo. Ano, já si jen tak hraju. Tak. A zelnečka je v hajzle. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Rodinka, aneb Byli jsme a budeme. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Patrik a Růžena, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravil Český rozhlas 2, stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. No jo, no musíme tam jít, no, co se dá dělat, no tak to víš, tak ještě na... By nás mohla taky poznámit, že jsme chtěli postřelit, nebo co, to taky byl nápad, já nevím, ten tvůj tačka, teda, to je tačka, teda, taky veme pistoli z ničeho, no, ani tu ženskou neznáš, jo, tak ne, no, že by tak... nám to jako bylo proti srsti, ale stejně. Tak for, to byl Patriku dobrý, že jo, ovšem já jsem netušil, že ten tvůj táta, teda jako kapitán Marek, prostě, že tu pistoli opravdu použije. No, to teda, opravdu tam ostry. Já teda opravdu, leco jsem teda takhle dělal, že v milici, když jsem byl, ale tu jak... Jo, maximálně teda jako nožem rozpárat, ale takhle jako vystřelit to teda jako... Já byla sama v šoku chvilku. Se ta polivka rozlitla, no, ta zrna, teď ti to popálilo, ty její křečáky, pane, ty vystouple ještě víc, já jsem viděl, to byly vokouč. Já Ježišmar, to je provazy najednou. Mně se to líbilo zase, jako to zase... No tak bylo to překvapení pro všecky, pro tu ženskou i pro nás, teda pravda, no ne. No, koukala, že jo, polivka. A polivka nebyla špatná, já jsem to ještě vyjedla potom kousek a... Nebyla špatná, měla takovou sytou, no, půjdem, dobrou. Půjdem jako za ní, aby jsme projevili jako snahu. Tady, že jo, to víš, že jo. Ruško, půjdeš taky? Nejradši bych byl, aby tam zůstala, že jo, no ale no, tak to se dá dělat, no, to víš. To není tak vážně, oni říkají, že to jsou popálení 15. stupně. Klid. Takže to stane, no, tak zlý. Tak co? Ruško, já nejdu. Já taky nevím, já ty nemoci se nemám rád. Mi to připomíná takovou tu, už tu přestupní stanici, víte, já bych tam do té nemocnice nerad chodil. Už jsem si také své v nemocnicích užil a já, na mě to působí depresivně. Pozdravujte ode mě a že mu napíšu nějakou básnickou sbírku. Kdo mi zase vypustil vodu? Cože? Kdo mi někdo vypustil vodu? Zase z toho akvádu, tam už je půl akvárek, kdo zase vypustil vodu? Já teda ne, já jsem to nebyl. No já taky ne, jestli to někde neuniká ta voda tam ze zadu, nebo
No jo, prosím tě, to tvoje akvárku, ten tvůj táta, ten takhle zblbnul. Tady se to potom plácá, ty rybiček si nemá kam stoupnout. Právě, ty ryby jsou okolo akvária, na suchu se to plácá, camcá tady a já nevím, no. Se to doplň to vodu taky, Patrku. Tak jdeme. Hele, moment, rodino, zpět. Co je? Hele, takhle, kdyby ta baba, jo, měla nějaký průpovídky. No a co jako? Jo, tak něco ti řeknu. Máme ji na háku s tátou. Na čem? Máme ji prostě na háku s kapitánem Markem, rozumíš? Na háku? Jo, protože, nezlob se na mě, ale můžeme jí přišít to, že normálně napadla kapitána Marka, který byl ve službě. Jo. Agresivně prostě se na ní sápala, urážela. No, jo. Dokonce ohrožovala nožem kuchyňským, rozumíš? No jo. Jistě. Čili kapitánovi, a navíc ještě zelňačkou, vařící. Jo. Takže kapitánovi Markovi nezbývalo nic, než dvakrát prostě do vzduchu vystřelit. No ano. Počkej, ale když vystřelí dvakrát do vzduchu, tak to by tam musel to se udělat a to nebojí se, na to máme lidi. Jo, takhle, no. Jo. A po třetí prostě musel použít to teda, aby se ubránil, rozumíš, aby skrotil pachatele. Takže, rodino, kdyby měla nějaký keci, tak jí to mírně naznačte, jo. Že by to jako pro něj nebylo dobrý asi, jo, protože za to je sazba a dost velká, teda, jo, napadení veřejného činitele, tak to ti teda řeknu, rozumíš. A navíc, ještě rozumíš. Policie ta napadnou, takže to by přišili takový flaster, že by se ta bába normálně, víš co. Jo, jasně. Teda, Patriku, já žasnu. Ty jsi sebral praktiky, opravdu, to je teda, ty jsi už opravdu rozený, takže opravdu nadaný policajt. Ať si ta moravská kráva moc jako nevyskakuje, to víte, věříte. Tak jdeme. Taťko, pamatuješ si to všechno, jak říkal, že kdyby něco, takže nic. Moment. Stačí jenom mírně naznačit, jo. No, taťka to naznačí, vej, taťko, že to naznačíš. Pak i když tak přitlačíme, to víme. S kapitánem už víme, s tátou teda, já se to ještě furt pletu, máme prostě už své praktiky, už já teda vím, už v tom teda jako umím chodit. Ale máme v Klukově zastání, vy, taťko, máme v Klukově. No, je to opravdu schopný chlapec, tak už běž tedy. Teda, ale mě to přijde strašný svinstvo, nezlep se na mě, Patriku. Co jako? Jaký svinstvo? Ruška najednou se probudila. No, prostě najednou, rozumíš? On prostě vytáhne pistoli, mě to přijde prostě zprostý. Normálně na ní zamíří a vystřelí, rozumíš? No a co jako? No co jako? Jak byl ohrožený, vařící zelňačkou, ne? Jistě. Jinak by byl opařený. No jistě. Jak by mohl potom vykonávat službu, asi ne? Kapitán Marek, rozumíš, a bez očí a opařený, víš, jak by vypadal, hele? Hrozně, takhle vypadá příšerně. Ještě bez očí a opařený. No ne, ale prostě. Jak by asi mohl vyšetřovat případy, jak by poznávala si vrahy, nevíš? No ne, ale prostě mi to přece jak přijde blbý prostě. No, vytáhne pistole, ona je chuděna v nemocnici, je jedno, ať je z Moravy nebo kde, prostě to je jedno. Ale je to prostě ženská, která prostě leží v nemocnici. No, prosím tě, najednou se někoho zastáváš, Ruško. No, nezlep se na mě, ale prostřelený prst. No, prostě, no tak bože, tak jako. Tak tady vidíš, jaký má kapitán Marek, prostě jakou má trefu, ten se přesně chtěl trefit do palce. No jistě, že jo. No a trefil se do ukazováčku. To je jedno, tati, prst jako prst. No to je vlastně fakt, no. Teda fakt, ty, Patriku, nezlep se na mě, jsi hnusný, já jdu pryč. No, tak si běž ty. Taky tě máme na háku, ségro. Si nemysli. Na jakém háku zase? Na nástěnce. Hele, kdybychom chtěli, tak tě přitlačíme, ty. Štětko jedna, my ti to tolerujeme. Nemte toho, stoj jako, kdybyste nebyli sourozenci, opravdu. Každý dělá, co umí. Já jenom říkám, aby věděla, na čem je. No, tak pojď už. Čůze jedna. Tak jdeme. Tak pojď, Patriku, pojď. Užijte čisté návleky, no, že se... Počkej, taťko, teď máš taky hnáty, jak já nevím co, to jsou taky... To je hrozný, počkejte, které jsou malé... Co se se stalo? Smetáno, tak... No tak počkej, tak se to... Počkej, se potřebuje nějaký menší návleky, to je hrozný, já nevím... Tak někde na zámku, takhle. No a kde leží, počkej? Já vím, kde leží. Musíme se zeptat nějakého primáře tady, v bílém. Tady je... Tady je patologie. A to není patologie, prosím tebe, tak zde ještě na tom snad není patologie. Popáleniny tady, no, tady, vidíš. Zeptej se, taťko, tady to doktora, kde?
Dobrý den. Dobrý den, prosím. Já jsem se chtěl zeptat, my jsme tady, jdeme za pacientkou. No to se dělá v neděli. No, právě, to jsme to využili a jdeme za tou moravskou krávku. Tak prosím, paní Vlasta. Jak má ty popáleniny, jaký prostě zelňačka? No prostě ne, ten prstíček a ta zelňačka. Něco nějaký. Jo, tohle, to jsme tady opravdu měli poprvé. To je dveřem 28, pokoj 28, ano? 28. To je před 29, že jo? Ano, a po 27. Jo, já jenom abych věděl. No, tak víc. Ještě něco? Ne. Já jsem zdravý jinak. No, nevypadáte. Co? Jak to? Na skranou. Moment. Na skranou. Moment. Ten odejde taky záhadný pán, dělá záhadného pána, to je vyštudovaný, to jsou vždycky nejchytřejší. Taťko, pojď, jak to říká to číslo? Mě vrtá hlavou hrkotu. Jak to říkal? Já to zapomněl. Jaký jsi to říkal? Já nevím. No, počkej, něco mezi to bylo. No počkej, tak se za... Bylo to před... Zeptáme se sestřičky. Před a... Tam je sestřička. Prosím, máte nějaký přání? Dobrý den. Dobrý den. Tady potkali pana doktora, my se jdeme zeptat, jak to bylo to číslo, jak nám říkal. Jaké číslo, prosím vás? No to nevím, to kdybych věděl, no tak a koho bych hledáte, se vás neptal. Koho hledáte? Já nevím, koho hledám, ale ten doktor... Ale paní, paní, pan Vlasta, popálená od zelňačky a prostřený prstíček. No. Jo, tohle to, paní. My jsme tady na návštěvě. 28. No 28, já jsem si právě říkal, že to bylo něco mezi, že jo, protože... A vy jste její příbuzní? Ne, my jsme sousedi přes schody a takhle, no přes schody, víte? No ona to je strašný, ona tu, jako s ní žít, víte, jako se sousedkou, jo, to vám furt... Je upovídaná takhle, trošku, co? No ježišmarja. My vždycky dáváme rohypno na noc. No jo, to ji šoupněte takhle no. Celou tubu, je to stejně houby platný. No jo. Tak, na shledanou. Tak počkej, tačko, jak je říkala čísla, zapomněla zase. Ježiš, no 20 a něco, nějaký číslo řekl, já jsem zapomněl. Já vím, že to bylo něco mezi. Já vím, tak se někde zeptáme. Počkejte, pacientka. No to nevadí, pacientko. Možná, že byste mohla vědět, jestli náhodou neležíte vedle ní. Prosím, koho hledáte? Doktora Jansu? No ten nám právě říkal. Ne, doktora Jansu, ten nám utek před chvilkou, my hledáme. Teď jsme se zeptali sestřičky, na kterým čísle leží. No leží, potřebujeme se opět. Počkej, nepleť mě. Koho chcete? Jakého doktora? Ne, doktora nechceme, my jsme přišli. A za kým jdete? No právě na pokoj. No ale jaký pokoj? Koho hledáte jméno? No my jsme přišli za tou, ježiš, no za tou. Teď vy jste Zdeněk. Zdeně, vy jste za mnou přišel, pane Zdeňku, no to je něco tak nádherného, já už jsem tady třetí měsíc, mě operovali játra, plíce, ledvina, teďka se chystají na žlučník, vy jste přišel, pane Zdeňku, já tak špatně vidím, jste to vy přece, to jste nemusel, a vy jste přijel z Jakarty, a když jste přijel, no to je pojďte ke mně na chviličku, já nic nechci od vás, nic mi nedávejte, nic mi nedávejte. Ale to asi bude nějaký omyl. Ne, to je přece pan Zdeněk, ježiš, a úplně ten hlas, já špatně vidím tedy. Jste vy pan Zdeněk? Ne, já nejsem Zdeněk, já jsem Páťa, vždycky Páťa. Tak to je omyl, promiňte. Já jsem čekala, že přijde Zdeněk, můj nevlastní syn. On pracoval na zastupitelstvu v Jakartě. No nic, naschledanou. No a zase víme prd. Zase nic nevíme, já se zblázním. Já už neudržím hlavě ani čísla, já jsem tak pitomá, už taky, jak jsem stará, tak jsem počkej, doma. Počkej, půjdeme touhle tou chodbou a snad na ně narazíme, nebo... Že to zase tady není taky. No, nevím. Roznášení v obědu! V obědy! V obědy, panstvo, co tady děláte? No, my jsme tady přišli... Jak to, že nejste v jídelně? No tak jdeme, tak... Šip. Jo, tak, ano. My už končíme tady. No, my jsme... To mě nezajímá, okamžitě, šup. Roznášení v obědu, haló, co vy tam taky? Přeci, já se ještě potřebuji, jak... Nezajímá, roznášení v obědu, prosím, šup. Prosím vás, v obědy jsou tady, pojďte na oběd. Tak, co najíme, ne? Co bychom se nenajili, když jsme tady, že jo? To přece tak. Tak počkej, tak. Tak si sedneme. Tady, hele, tamhle jde ona. Tak, dobra, pojď, tačko, jdeme. Co dneska budou dávat? Nevíte, co je? Vy jste tu nový nebo starý? No, my už jsme na odchodu, my už jsme oblečené, já jsem říkal, že se dáme v oběd, že jo? Normálně píchnul vám peňák, jo. A ten peňák vám mi nezabral.
Opravdu ne. No čuče, mě to pomohlo hned. Ten Jan za mě tak na mých, rozumíš? Já ti řeknu, že normálně změním, ale mě, změním nemocnici, ale to ti teda říkám, ale nezlob se. Víš, co se stalo mně tady? No. Já normálně mě operovali ledvinu a najednou se probudím. Nade mnou doktoři a teďka všecko vidím. A já říkám, já jsem měl, a oni se ještě, oni to vůbec nevnímali, oni dál operovali jak pod narkózou. A mělo to být úplně obráceně, chlape, já jsem to zdravotnictví. Upozorňuji, vole, to je takový bordel, to zdravotnictví, vole, jo. Že, vole, hele, no. Bacha, vypatí fáč. Nekecej, ne. Ježiš. Hele, vole, představ si, vole, že toho Koubelu. Obědy tady. No. Že toho Koubelu, rozumíš, no, mě rozřízli, vole. Zašli ho, vole, jo, a zapomněli, vole, tam dát, vole, tenký střevo, vole. Nekecej, jak to pak dělali? Co? Tak to musel spolknout, jo, potom, nebo co, ježiš. On nevím, vole, se ztratilo, vole. No to je bordel, vole, tě upozorní, vole, že nic, vole. Já jsem rád, že už jsem zdravý. Ano, dovolíte, pan Spoj, tady. Musím takhle trošku přesednout, jenom takhle, no, co dneska dávají. Jsou nějaký nový, ne, tady, vás jsem neviděl. No, my už jsme to byli jen tak na takovým prošetření, my jsme byli na prošetření, víte, no. No, nebudete ležet. No, doufám, že nás bytově, ale za dlouho. Máme takový ten zdravotní humor, jak se říká, že jo? No jo. No, co, dneska, co dneska dávají? Krupičnou polívku. Dneska je krupičná polívka. Ježi, zase krupičná, vole. A zase napí to má haši, já už to nemůžu, že pátý den haši. Takže já bych to teda, jestli to dodám, jestli to nebudete. No to nebudu, vole. Tak já bych tak si teda... Tak já se takhle dobnu, takhle. Takhle dobnu, ale jak, je to špatný, jo. Jak to tady chodí v té nemocnici? Že tady budete, vole, jaký pátek, vole, tak no, poznáte, vole. Samá krupičná, vole, asi dajte vlastně. Haše, krupičná, haše, krupičná, haše, to je normální rituál tohle tady, rituál. Koukám, že to do tebe padá, veď. Ty, vole, já bych kašlal nůžky, já se zblázním. Říkám, vole, to je takový bordel, vole. To je takový bordel, to jsme neviděl, no, to je příjemný. Rozumíš, ma? Ještě rezlí, ještě jsou rezlí, já se zblázním. Hreskový, to jsi mě připomněl, ale se stalo tohle. No, co jsi že, to? Že, vole, rozumíš, vole, přišla, vole, do nemocnice. Tak dobrou, chod, pánové. Na chýru. Dobrou. Jo, dobrou. Přišla, vole, na chýru, vole. Jo. To se nedá jíst, taťko. Že prý vyprázdněj, vole, rozumíš, jo? Odešla, vole, a byla to plná, vole, všeho. No neblbni. To víš, jo? Tam všechno nechali, vole. Yes. Takhle zbajují, vole, takhle víš to, prošli, vole, materiálu. No, to se vůbec nedá, že? Kluci! Hele, wow, Tonda z Márnice, že žije! No neříkej, no to je vrchol tohleto! Tonda z Márnice, wow, že žije! Kluci, budeme jídlo! Na pět se budeme jídlo! Nekecej, vole! Nekecej, Tonda žije! Ty mu to vyšlo, jo! A ví to doktor Cák? Jo, jistě! Bude oslava! Tačko, já se z toho zblázním, jak se stalo chutnat. Ne, mě, tak mě to je jedno, já se to s ním a... Tak pan Spolo, konec! Konec obědu! Na lůžka. Na lůžka, prosím, ano. Poslouchali jste nekonečný seriál O některých druhých z nás, Tlučhořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Použijte čisté, no tady už jsme byli, návleky. Já se zblázním, to je labirint, tačko, to je opravdu jak někde nějakým bludištu. No tak teď nevím, no číslo jsme zapomněli, kde ta Hergota, kde ta moravská čůza leží. No, strašný, no, ale já taky nevím. Já jsem zdrcená z těch podmínek tady v té nemocnici, no, jako ty pacienti říkali, já jsem to úplně zdrcená, tačko, já bych tě ležet nechtěla. To bych radši rovnou za nás zbytov, teda, to ti řeknu. Kdybych já si vzpomněl na to číslo, co říkal ten doktor. Tak 20 a říkal, že to je před Trojice, já nevím, už taky jsem celá stavu. No pojď, zkusíme to, tadyhle tudy, snad tam dojdeme. Tady nikdo není ani dole. No jo. Počkej, tady nějaký další pokoj, zkusíme, třeba to tady bude. Zaťuky. Haló? Nikdo neodpovídá. Tak otevře. No tak, tak já, no jo, tak jo.
Tady by to mohlo. Tady, jo, podívej se, tady. Asi mají odpolední klid. Nebo... To je potom v obědě, teďka všechno leží a to je polední. Halo, prosím vás, mám takovou prozbu. Ta lidu, hele, koukni, co tady je, ale tak zima tu je teda opravdu jak někde, já nevím kde. Taková zima. Jim nepřitopí. No, to se děvím tak, když taková zima takhle. Tepí se tohle první. A na chodbě větší to bylo než tady, to je úplně tady z mosa, nevím, že to je nepřitopí těm lidem. Halo, pacienta, prosím. No, zeptej si toho modrýho. Máme takovou prozbičku. Nevíte, prosím vás, kde tady leží taková paní Vlasta, ona je s popálením, Vlasta taková... My jdeme za ní, se popálá a má prostřený prstíček. Na návštěvu jsme přišli za ní. On neodpoví, neodpoví, netečnej, ale kouká na mě, neodpoví, víš, kdyby spál, on kouká, oči vyspolený, vytřeškaně, neodpoví. To je opravdu drzost. Tak vy, pane, prosím vás, chceme radu. Hledáme paní Vlastu, jestli jste ji neviděli, ona takhle brouzdá často asi po chodbách, už asi chodí, ona měla trošku jenom prostřený prstíček a něco od zelňačky, nějak se trošku popálená byla. Ne... Nic. Nic. Tak kdyby, já nevím, jako kdyby neumíte mluvit, nebo co? Jak to zní tady, ten hlas? Vozvěna trochu úplně. A zimu tady mají hroznou, že mě přitopí, tak kdy. Nechápu tohle, tady doktoři jsou teda strašní. Ale tamhle ten je, podívej na to, ten je rozdělaný nějaký. No jo, ten už asi taky ten. To operovali, zapomněli, že ho mají zavřít. No, to jsou teda hrozný tady poměry v té nemocnici. Ale tady jenom hlava, já se zblázním. To je strašný, tak. No jo, no a tady asi nepochodíme, tak prvně si dál. Hlavně, že mají tady klid. No tohle ticho tady mají, teda výbor. Ale ticho pomáhá léčit, to je pravda. Zase na druhou stranu, to je zase pravda. No. A těch, to je tady, tam takové ledničky, vy tady mají. No, jo, jdeme, pojď. Pojď radši. Já si bývalá kuchyň. No si jo. To víš, oni teď nemají lůžka, tak to dávají, frkají. Já vím, no, že to, taky třeba to dávají lůžek, na, to víš, na chodbu, že jo. Tak, no jdeme. Tak naschledanou. Naschledanou. Tam byla zima. No jo, kam teď? Tak zase musíme do toho prvního znova, já už opravdu nevím. Tak pojď takhle. Pojď se ještě zeptat. Tam jde nějaký pacient, tak taky vádí mě hlavou. Prosím vás, mám takovou prozbičku o paní, která se popálila. Leží taková paní na pokoji někdy, asi na popáleniny. A trošku prstiček má takový zmožděný od pistolky. Žešmaro, co to je tohle? To vy jste... Od pistolky by... Jak je tohle oddělení? Co to děláte? Nechte mě bejt! Ježiš, nechte mě bejt! Nechte mě bejt! Já tady je, tačko, tady nepochodíme, pojď vedle. No jo, bumbáč, no. Bumbá. Jak blázni! Je, on skáče z okna! Ale on vyskočil! Je, telegrace, vyskočil z pátého patra! Je, pojď pryč, pojď. To, ještě to bude na nás. No, to bude na nás, pojď radši pryč. Vyhodili. Zeptáme se. On říkal nějaký dveře. Dveře, že to jsou kolem 20 číslo. A dobře jsme se najedli, viď náhodou ještě. No to špatný, ta krupičná byla dobrá. Že kodička. Podávali v obědy. No. Počkej, zeptáme se tamhle toho. Počkej, nějaká staniční. Sestři, máme prozbičku, prosím vás, paní, která se popálila s zelňačkou a která je postřelena na prstičku. Jo, paní Vlasta. Paní Vlasta, to je 28 pokoj. 28, musíme ho zempamatovat. 20, děkujeme. Není zač, naschledanou. 28, taťko, 28, 28. Sál plnej nosům, sál plnej nosům, 28, nedám ani kosům. To se musím takovou básničku, víc, jako takhle říct. Tak půjdeme. Počkej, tak to je 20, 21, pojď takhle. 22, 3. Co hledáte? Paní, 28. Je, 28, jo. No, 28, je. To je... Leží tam paní, která je popálená od zelňačky, víte? Jo, to já vím, tu no. Přivezli. No, to asi tak, je to tak asi nějaký čas. No, to krátce to je, co je přivezli. Je tu nová, že jo? Je tady nová, no. No. Jo, jo, jo. A je tam sama? To je vedle toho frejera s tím nádorem. Ježišmarja, co to, nějaký pan chudák už. Cože? Jo, to je vedle toho frejera. Za tři dny bude hotové. Ježiši Krista, to je strašný, ani mi to neříkejte. To pita nahoře, ten to má spočítaný. Ježišmarja. Jo, taky si s ním tady pohráli. Takovýhle nádohar, tě upozorňuje jako pěst, hele. A přišel s malým, vole. Tady mu vyrostla květa. Zastujte pokoj. To by se dalo, vole, obalovat. Taťko, pojď už, já to nemůžu poslouchat. Šupro, vole, ale ti to jako mozeček, vole. Ježišmarja. Ty budete nějaký den, vole, jak to poznáte, vole. No, ale, no jo, my jsme jenom tady na návštěvě. Jo, jasně, na návštěvě, no. Tam za to paní popáleno. No, to je vedle toho frajera. Je, to za, vole. Je. Chudák, vole, přišel s takovým nevajná. Pojď už, taťko, neposlouchej ho, neposlouchej, pojď už.
takový řeči, takhle výst. Počkej, 28, zaťukáme. Jo. Zaťukej. Ale já bych něco říkal. To jsem tebe. Zaťukej. Ticho. Ne, Ježíš, to nejsou. Co je? No to je 128. Ježíš, to... My jsme zase... Ježíš, proto je to tam zamčino. No tak kudy... Prosím vás, kudy se dostaneme k 28? Je to vedle toho frajera, tam leží Moravská Vlasta. Taková kráv... No, prostě paní. Jo, to je ta zelněčka? No to odjeba patraníš, no, musíte vítat odjeba patraníš. No, jak odjeba patraníš, musíte vítat 28. Vedle toho frajera, jak máte nádor. Ano, 28, ano. No a za 3 dny prej bude... No, ano, za 28. No. Hotovej prej, no tak... No vidíš. Tak je tam taťko, pojď jdem. Aspoň máme se čeho chytit. Pane Vítah, pojď nastup do Vítahu, už nemluv. Pojď nastup do Vítahu a jel se. Jede se. Počkej, tak to vlastně první, viď? My jsme. Pomalo. Ten nákladní Vítah. Víš? Ten nákladní. Víš, tady taky někdo na vozejku leží. To je ten nemocnice, tak to víš, jo. Asi je po operaci, ne? A že tady nikdo není s ním v tom výtahu, to je divný. No, protože mají málo zřízenců. No, tak jezdí nahoru dolů a pak si někdo pro něj přijde. No, tam to byla, je tak hod, že odchodí. Tam byla cedule, jsem si všiml. Máme málo zřízenců, no. Přijmeme další síly pomocní. No jo, tak to víš. Už jsme tady, tak? Tak brzky je uzdravení, pane. Ještě narkoze. Tak jdeme. 28, pojď. 28. Můžem? Otevři. Dobrý den. Jej, je to Lučhořáci. No, vítám vás. To jste dobře, že jste přišli. No, vidíte to, jak vypadáte pěkně, sami hadičky. Je. No, vypadáte dobře jinak, paní Vlasto, vypadáte dobře. Že jo, taťko, pojďte. Taťko, zavři dveře. Dobrý den. Je, máte tady taky souseda, máte to veselé, aspoň tu nejste sama, že jo? Máte tady pacienta taky. Dobrý den, no to jste vy, jo? Danu, tu jsem já. Já už jsem tu měl nekánku a teď to je dobré. Teď to je zase všechno v pořádku. Byl jsem na tom špatně, ale dostali mě z toho, doktoři. Frajeři to jsou, frajeři. No tak paní Vlasto, tak jak je? No jaký, to víte, že to není moc dobře. Ty se podívejte, jak vypadám, jsem celá popalená prst je prostřelený, to byla hovadina teda, ten policajt, já budu žalovat. To se stane, že jo, no tak to byla... No to se stane, prosím, co to bylo za smysl, já budu žalovat toho policajta a to budu o 5 milionů, budu chtít náhradu 5 milionů, budu chtít 5 milionů, rozumíte? No to, nevím, jestli 5 milionů teda, to, jak to říkal Patrik? No, halíte se... Paní Vlasto, jenom jsem vám chtěl jako mírně naznačit, že by to asi nebylo dobrý, víte? Jo? A proč jako nebylo dobrý? Co si myslíte? Proč ne? No, protože oni mají totiž na háku, víte? Takže ono by nebylo... Ono by asi... No to je drzost! Ono by... No, tak to je vrchol drzostu! Teď vám vypadla hadička, no, tak se tak... To kvůli vám. No. Tak se tak ne... Já bejt na vašem místě, tak no. Se tak nerozčilu, víte? Tak vás zadajte tu hadicu! Buďte ráda, že jste to přežila, víte? Počkejte, tak nepodám tu hadičku tak pěkně, no tak... No dobře, děkuju. A jestli ještě budete takhle mektat, tak vám teda můžu říct, že normálně proti vám mají takový věci, že to byste se divila asi více. Pro vás bude lepší, když opravdu budete držet pusu, jak se no, říká. No to je vrchol zprostoty. No to je vrchol zprostěctva. Vrchol zprostěctví. Já jsem ti hodně převodem na parfacek. No. A to je vrchol toto. My už jsme tady 4 hodiny, tady lítáme po celý nemocnici, vás hledáme. Ty vaše blbost. No, kdyby nebylo, nebylo jednoho pacienta, no. Který nám řekl konečně, kde ležíte vedle nějakého frajera, no. Co má nádor na mozku a že to má za 3 dny spočítaný, tak jsme vás vůbec ani nenašli. Ježi, to jsem zase udělal kravinu. Teda vy jste taky zprostěci, to je vrchol toto. No. Ne, pane, to je jiný pán. To jsem myslel někoho úplně jinýho, tady jsme si spletli pokoj. Je, to je úplně někdo jiný, co si myslíte, pane? No, ty. Tak a bladaj, no vidíš. A jak jste to říkala? Halíte, teď mi, okolik jste říkala, že byste... 5 milionů. 5 milionů budu chtít. To je vrchol, to je poškození zdraví. Já ten prst už v životě neohnu, ten prst. Už v životě ho neohnu. Že se nestydíte. Tak máte ještě jeden, ale počkejte, tu není marný nápad. Vy kdybyste ho žalovala o 5 milionů. Pačko. No počkej. Tak ono by se to dalo, sice Patrik jako říkal, aby jsme teda, ale tím pádem, já bych to jako zavonačil tak, že by jsme Patrikovi řekli, že jsme jí řekli, co jsme jí měli říct a
Vlasto. No. Vlasti. A že bychom vám takhle jako píchli v tom, v té žalobě, my bychom řekli, že jsme to viděli, že jsme svědci, tím pár, protože tím pár, oni budou chtít svědky, že jo. No my vám to, my vám to dosvědčíme no u toho soudu. Dobře. A že bychom se o ty prašule, až to vyhrajeme, že bychom se, jak, jak se říká, jako šábli. Jaj. No to je dobře. Jo, to no by nebylo. No. Co, ti Patrik říká, co chce, ne? A co říká, co chce, Patrik? Takže... My jsme co? Půl na půl, že bychom šli? To by nebylo špatný, pak bychom byli, jak se říká, half moon half. No, že jo. No, to by nebylo špatný. Ježišmarja, sedíš na něm. Ježišmarja, to je hrozný. No, tady jsem málem zasedla toho pána. Ne, promiňte. Ne, to je pořádku. Já měl takový zlý sen teďka. No, to byl zlý sen. Panstvo, konec návštěv. Já toto uteklo, co? Sestičko, počkejte, ale já tady nechápu prosím. Jednu věc. Taťko, tebe to vůbec nezajímá tohleto, jak to najednou pokoj, tady je muž a tady je žena, to jsou smíšené pokoje, co to je za morasy tohleto v nemocnici? To jsem nezažila tohleto. Prosím vás, ten už je hotovej. Za 3 dny jde do lednice, ten už nevnímá. To je sadismus, jsem nezažila tohle. To je strašná doba, Taťkovi. Další patro, co by tam bylo? Nakonec. Třeba se si patrano. Že jo, já když si dám taky do lednice salám, tak... Paťko, prosím tebe, nech ty řeči, ještě se hloupě zapleteš. Říkám, že jedle ještě, že jo. Prosím tebe, víš, jak byl zelený minule ten salám, jste nechal 2 měsíce, jestli to byl zelený. Ne, pane, on tak blábol, teďka on hodně pil. On se dal hodně piv, teďka, on neví, co povídá už teďka, víte. No, ale vypadáte pěkně, ukažte. Chrup. Je, počkejte, vám to trošku vypadlo tady, no, tak vidíte tohle. Vypadáte pořád pěkně. Tak se dohodneme takhle? No, na tom špasu s těma penězma? Jo, že bychom ho teda zažalovali a jak říkám, půl dobře, na půl. Dobře, já jsem pro. Prosím vás, vy jste Tlučořovi? No ano, Tlučořovi. Máte telefon. A kdo jako my? Tak běž tam teda, kdo by to mohl být tohle, toto. To nechápu. Ale vypadáte pěkně docela. No, kdy vám ty hadičky už dají pryč? No říkali, že pozitři, že už to vypadá docela dobře. Dobře, že už to vypadá. Že už možná pak půjdu domů. Ten poz je zmozděný, ale už to je v pořádku. Jo. Tak. Tak, Taťko, co je? No, tak... Kdo volal? Moment. Tak, Vlasto. Co? Tak, něco vám řeknu. Máte se na to pěkně vykašlat. Jo. Na co? Stejně vás mají na háku. Tak bacha na to. A boženo, no. My máme jít od toho. Co to je za příkaz? Co to je za řeči, kdo volal? Kotek. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser. Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser. Básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Když se ten tálinský rybník nahání. Mirko, prosím tě, můžeš být chvilku zticha. Já jsem si vzpomněl nějakou pěknou lidovou píseň. Víš, Ruško, lidé už odvykli zpívat. To je zvláštní, dneska už si lidé nezaspívají. I want you. Co to studuje, moje bledulka? Co pak to studuje?
Prosím tě, nech mě anglinu, no, to tady potřebuju. No to si běž do pokojíčku svýho, kdy se chceš učit. No, tak já jsem tady teďka v kuchyňce, ty buď v pokojíčku, no. Měla klienta, najednou prostě jsem nevěděla, jak dál, no. A? You want? Do you want? No, vontové, to byly o to... Chtěl bys... To byly ty z toho... Do you want? Od toho Foglara, yes, vontové. Yes, I want. Nebo jontové, ano, já už ano, jsem všechno plně. To jsou zase jontové proudy. Ale já nechci, but... Proč se dneska už nespívá? But I don't... Doma. Kdy tvoje máma a táta naposled zpívali, Ruško? Pamatuješ si? Já si pamatuju, když moje maminka byla malinká. A nebo já, když jsem ještě malinký, tak vždycky jsme si večer zpívali. Have you dollars? Rožňovské hodiny smutně biju bim-bam. How much? Bim-bam. How much money? Rožňovské... Yes, bet, bet. Že si možná udělám kafíčko? Yes. Chceš kafíčko, Ruško, taky já ti udělám kávičku. Chceš? Jo, třeba. Jakou? Turka nebo Turka? To je jedno. Turka, dobře. Tak. Bez... Joruška je bez. Ale ne. Já vím, já žertuju. Yes. Walk. Walk. Yes. Teď. Já mám nápad, Ruženko, já si tam koupil, co tomu říkáš? Totiž vaši tu nejsou, víš, že vždycky jsou tady vaši, tak říkají, Mirečku, vy nešetříte vodou, stačí podno a co já budu, že jo? No, dneska se nemusím omezovat, přijdu až večer. Počkej, jak je to? Já si dopustit vodu. A, B, C, Č, D, D, E, F, G, H, I, K, R, F, C, O, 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 A. Mám přidát tu růžovou pěnu? Dovolíš mi to, Beruško? Ne, to ne. No tak tu hnědou, tu tačkovou, jo? Dobře. Ochrana. Už se to plní. Už se to plní. Kavíčko bude v cuku letu. Have you... Ježišmarja, ochrana. Yes. Tak. Number. One number. Trošku sladíš nebo nesladíš? Já bych, že jsem si vůbec nevědomil, jestli sladíš nebo nesladíš. Jo, dej mi tam. Kolik? Ne. Co? Kolik chceš kostiček? Tak si řekni jednu, dvě, já si vždycky dávám tři. Ke stálu je to dobrý. No, kolik si dáš kostiček, co? Půlku. Půlku dvou nebo jedny? Co? Půlku jedny nebo půlku dvou? Jak půlku dvou? To je humor. Starcův humor, ježišmarja. Tak půlku, tak tady máš půlčičku, tak. Two numbers? Wie viel kostet? Sprechen Sie Deutsch. Tak já jsem němčina. Ich zu einem Nomier. Já to všecko jsem. Bože můj, už se to plní. Já už si tady sundám košili. Tam nemusím, tam je sam a vlhkostý koupelně. Tak. A jak to všecko jde, Ruško? Jde ti to všecko v pořádku? Což hezká holka se z tebe vyklubá, taková hezká holka. Ta jizbička po té svatbě už zmizela. Tak. Zítra. Koliká to je dneska? Co? Koliká to je dneska? Koliká to bylo včera, toliká to bude zítra. Starcův humor. Zítra vtipnej, fakt. Zítra Nikita. To zítří. Ruško, podívej se, že ještě mám docela slušnou figuru. Horigle. Já jsem nikdy nebyl moc ochlupený, ale... Jsem takové holátko, vidí, Ruško, ale přece ještě mám slušnou figuru na ten věk. Podívej se na mě. Že ještě to jde, když počkej, to Mirko, trošku... já se teďkon dělám. Ty zatáhnu břicho, že to ještě pořád jde. Ježiš, já jsem ještě nepřiznala ty daně. Jo, to pozdě, to si měla dávno, holčičko zlatá. Tak kávičku. Ale slípky sundám až v koupelně. To tě nebudu zbytečně tady trápit. Daj čef, to si škrtám. Tak já jdu. Kdyby někdo volal, jsi v koupelně. No jo. Tak. Jo, zítra ten... Je to horký. Ten výlet. To jsem to udělal horký si. Musíme trošku ochladit. Nevadí, že jsem nechal otevřený dveře? Ruško, nevadí ti to? Ne, nevadí. Dobře. Budu si půjčit tvou kachínku? To není moje, to je Patrikova. Aha. No, teď to mám akorát. Jo, to je pěkný.
To je ty. Dobrá, že bych teda si teda dala ten Karlštejn. To jsi teda, ne, Karlštejn. Já Karlštejn. Se dnes dopoledne žením. Křivoklád, to jsi škrtá. Zvoň vyzvání bim bam. Ten... Vyvalte dudy. Ať tu svatbu nezme. Že on mi ještě vysí, ten mi vysí, kolik? 10 dolarů mi vysí. Kde víš, kde je Žínka? Ta Žínka chci říct, prchni. Kde je Žínka? Nevíš, kde mám já mám v pokoji svou Žínku, u mě v pokoji, v pracovně, u mého pracovního stolu. Lužko, přines mi Žínku. Ježiš, Mirko, já jsi teda fakt... Buď tak lásko, já jsem si ji tam nechal. Házím. No házím, házím, no dobře, chytám, dobře. Bože. Tak. Čili Dajčev to chce bez... Nikita s... Je, to je pohodička. John. Růženko? Co je? Můžu něco poprosit, broučku? Promiň, že to rozstyluju. Byla by tam možnost, že by se mi... Tu víš, na záda si nevidím, že by se mi... Že by se mi umila zádička. Byla bys tak laskavá. Tak se umej sám. Ale to nejde, broučku. To je zajímavý, že najednou ti to nejde, jinak máš dlouhý pracky vždycky. Ale nejde, zádička, já neumeju. Buď tak hodná. Jo, a zase mě budeš ošahávat, viď? Hele, tak mi, hele, tak mi slib. Slibuji. Jo, že to necháš, jo? Ano, nechám všeho na světě, no buď tak hodná, já tam dozadu nemůžu a mám tam takové stroubky, a takže buď to pojď umět, no. Vždycky Boženka mi pomáhá mít záda, když tady je. Boženka tu dneska bohužel není. Mirko, otoč se. No teda. Jistě, ježišmarja, tak jsem otočený, no. No, no. No. Pojď mi tu ženku. Jo, tady je. Aj, bon. No, ty meješ, ty meješ. Ty jsi taková moje myčka, vy. My bed. Co to dělá? Pořád si řeči, prosím, to si nech na potom zase, jen co... Mary, no, pořád. Ale ne, počkej. Ale... Já to dělám jednou rukou a druhou rukou se učím. Já, no, tak teď mi to spadlo, no tak to mi teda chameleon no, dá. To ten mě zabije. Jaký chameleon zase? Ten mě zabije, no, ty teda, no, podívej se no, na to, no. No, pravou, no, vidíš. No, do zítřka to mám umět. No, to je výborný. Nás bude zkoušet. No, tak... No, počkej. Ten křivoklád nevyjde. Počkej, počkej, voda je někde pode mnou, ta knížka, tak se proti sehni, no, tak někde tady musí být. Tak ne, tak mi podej, já se tam schválně zvíme. Já tam na to ne, já ne. Se mě tom nedosáhnu, já se nemůžu tak předklonit. Má záda jsou stará. No, tady je, už vyplavala, no, vidíš, no, rozmazaná, no, vidíš, ty to máš. Já jsem ti říkal, nech si tu knížku v té kuchyni, uď se potom, no. No. To mě zabije. Tak co chceš teda? Ještě poltec mi umej, já tam jdu na levý poltec. Já tam nedosáhnu taky, no, takhle ještě. No. Děkuju, no. Ty máš takové jemné ručičky, no, to se mi je úplně jinak tohleto, no. Je, holčičko zlatá, to je příjemný, když takhle taková pěkná ženská ručka. Ještě, ty to máš úplně... Třeba ty máš takový špíny. No špíny, no tak to já se takhle zase moc nekoupu, protože nechci vašim zbytečně tu vodu, ono to všechno dneska stojí peněz. Tak ani nejde, počká, vezmu kartáček. No tak ven kartáček, on se to odrolí trochu, no. No vidíš. No. No, pane, tam meje. Tam to nejde. Ukážet. Co špíny, to je pleč, no to je takový pigment speciální. Počkej, kam dala máma solovinu tady? Jo, tady. Ale prosím tě, solovinu, jakou solovinu. Jsem dělník poezie. Ne, přece nebudeme solvinou. Příjemné. To je hezké. Jirko, nech toho fakt. Ale co dělám? Já se sotva hnu. Otoč se. No tak prosím, já se otáčím, ano. Já se otáčím jak na obrlíku. No, no to je rychlost teda, to je frekvence. Teda ty máš sílu. No. Ježišmarja, to bych chtěl nějaké verše do vody. Vodní verše, to psali Číňané takovou poezii. Když staré tělo do vody se ponoří, možná, že vylezou i úhoří. To je takové trošku nepovedené, ale staré. Výborný. No. Otoč se, Mirko, fakt no, toho ná... Dobře, já ani nepojadu. Co tam děláš? A nechci se...
Co bych dělal, jsem tady otočenej. A nechci se už taky teda vykoupat, když si tady takhle, to, že aspoň ta voda se tak jako využije na dvakrát, že přece ta voda je dneska drahá. Co říkáš? Otoč se, Mirku, fakt, já na to nejsem zvědavá. Dobře, já se nebo ti plácnu. Dobře, dobře. Plácni. Jsem proti. Plácni. Jo, to by se zdivil. No. Ty dám mokrým ručníkem přes hlavu, ty. Jo, to bych chtěl vidět. Sváně, jo? Jako s Nikitou, ten taky je cky. Sváně, Nikito, Nikita Sergejevič Hruščov. No, že to jde. Tak aspoň něco zarecituji, ať se nenudím. No dobře, no, tak to třeba. Dobře, no. Když plave staré tělo ve vodě, koupelna je rázem v pohodě. No to je pěkné, ne tohle? To nebo vlnky bijí, ticho dřímá, co dělá tvá krinolína? Když starého muže mladá ruka pohapká, to jsou ty krásné chvíle. Je, teď se málem usnul, vidíš. Stáří je tak smutné. Tady to se směl? Jo. Tak, kdyby nás viděla máma. Ta by asi vyváděla. No, vidíš, a jak tam všechno tady? Co tam děláš s těma rukama pod... Ano, ježišmarja, tak tam je pěna, ne? Tak si jste... Mám mít ruce jako ruce vzhůru, máme mít nad vodou... Otoč se, Mirko, fakt nebo ti plácnu, hele. Dobře, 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 tak to otáčím. Mám jít ruce nad vodou, jakože se vzdávám, jak německý fašista, nebo co, já nevím, co mám dělat teda, no. To je pořád ještě pěkná. No jo. Jsi hezká holka, to nevím, po kom jsi, máme nějak zvlášť pěkná. Táta taky tam se moc nepovedla, ty jsi pěkná. Podřík je takový vysoký, samorostlej. Co to bylo? Nevím, spadlo. Tak, tačína. Ještě bych tě poprosil, Mroučku, jestli se... Ne, já taky nasleduji jenom malinko za dýnku. Ne, ale to chvíme jsi sám. Já nemůžu takhle, jenom má takhle... No pojďte k těm bokům takhle trošku, nakonec jak mi trošku jenom... Ne, tak to teda ne. Ale ježíš, Marie, tak já tam nemůžu, jak tam... Ne, tohle to nedělám. Ale prosím tebe, no tak já nevím, tak počkej, tak... Dobře, no tak já si... Máš taky prachy, nebo nemáš? Co? Prachy? Jaké prachy, prosím tebe, já na co no, prachy? No tak vidíš, no, jsi plonkovej, ty. A prosím tebe, no já jsem, no. Mám se to mám malou penzičku, no. Ty dojme u záda zadarat, ty. No, ještě bych si chtěla, abych ti uměla prdel, ty. Ale prosím. No to víš, jo. Prosím tebe. To jako ten, daj čef, to samý. Už o tebe v životě nechtěl. To se mi dluží $10. Prosím tebe, no. No, tady máš kartáček a dodělej se. Děkuju. Dneska ty mladí lidé takový nepochopení k tomu stáří. To je co tak strašného, mě nepochopí, že... Ty tak nacákal, prosím tě... No nacákal, kdo mi měl zádička? Ty jsi měla zádička, já jsem se sotra chrůl. No. Rodino, rodin... Ježiš, nikdo tu nedí, já se koupu. Co se děje tady? Tak co se děje, tak... Rušení. No nic, no prostě, Mirko mě donutil, abych měla záda. No ne, já jsem poprosil, jestli by byla tak laskavá, omela by záda, když ne, jsem tady sám. Ne, ty jsi mě normálně donutil. Ale jaký donutil? Říkal jsi, že mě domláš, zavřeš potom v koupelně. Ale donutil je ve spirále, co to meleš, prosím tebe. Ještě, že si Patriku přišel, dobře si zasáh. Ale prosím tebe. Jo, dobrý ségro, to mi stačí. Tak Mirko, podívej se, nezlob se na mě, ale za to je paragraf. Jaký paragraf? No samozřejmě, že jo, protože to je normální harašení. Starce by odrali, vo poslední halíř by ho odrali. Tak příště se radši umyju sám. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, a neb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi
aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. Kde mám ten svůj reglánek? Boženko, neviděla jste můj reglánek? Reglánečko, to pak já koukám na váš reglánek, tam ty kabáty máte přece v skříně, ne? Přece, tam máte všechny vaše kabáty. Tři kabáty, jeden jarní, druhý letní a třetí podzimní. A zároveň zimní. Mirko, nechodíš mi na cigarety? Zas nemůžu najít cigarety. Já cigarety? No. Já jsem moderní člověk. Ne, prosím tě. Já jsem duchem Američan, v Americe se nekouří. Jo. Já budu určitě chodit na cigarety, já si budu ničit konec života. Zajímavý. Celý život jsem nekouřil. A na záchodě vždycky cítím kouř. No, ale to není země. Jo. To země není, to nevím, z koho by to bylo. No, jestli to je po americku, tak to je přesný. Růžka začala prejít teďka poslední době s tím kouřením. Že by růžka? Růžka prejít začala, jsem slyšel. Tak růžka, že bych vešel do pokoje, ona je tam určitě bude mít. A tady je kabátek, tak pojď. Tak, no. Tady má růžka cigaretu. Mračko, kde ten kabát viděl naposledy čistírnou? Kde ten kabátek? No, to bylo těsně po okupaci, mám pocit. No, teda ten je trošku zešlý, ale mě... No, ale zase tak docela hezky se udělal, já bych si ho vzal. A přece zase není úplný horko a zase není úplná zima. Tak je takové to typicky podzimní počasí. Ani ryba, ani rek, jak se říká. Já jsem... Ale Maričko, máte to zválený, teda vypadá to hrozně. Vypadá to jak takový ten vošous tam, někde z toho hlavního nádraží, prosím vás. No, hlavně to máš děravý. No jo, ty to jsou samý moly, ty to je moc. Jo, no. Počkej, to se tam hejbe, hele. Potvora jedna, tady ještě jedna, no jo. A neklepí to tady, podívej se, to jde na mě všecko. A na mě taky, tačko, no, já tam molu. To bych chtělo mucholapku, nebo mololapku. Ne, to chce ty spreje, to teďkon jsem viděl někde, že... To se musí koupit, taky někdo musí ty spreje koupit. No. A kdo, Mirečku, kdo má moly? Já moly nemám, já jsem čistotná, já jsem ženská, mě se musíte podívat do všech záhybů, všude je čisto. No, ty tak něco můžeš povídat, ty. No co, tačko, no co? No to je opravdu, já... Takže by si vzal ten druhej, teda ten, co nosím pořád, ten... No asi možná ten druhej kabát, já se podívám, jakým je stavu. Ještě, že ta Růžena kouří. Nebo co to má za cigarety, to nějaký Nobl. No to pokaž jsou... Co má? To jsou nějaký ty... Podívej se, co tam je napsáno. To jsou ty... Dafidov, no jo. No. Vždycky měla ty Petry, nebo ty Pavly, jak se to jmenují ty cigarety, a jmenují Dafitov, takový cigarety, holka. To víš, tak hodně vydělává, tak se musí dopsat taky, ne? My tam do noci, tam je vždycky do rána, v tom hotelu, v té administrativě. Jo. Co tomu říkáte, Boženko, tenhle vypadá docela slušně. Pokud. No a kde ten byl naposled čistěrně, Mrečko, kde byl naposledy? No, to je dobrých. To přišli Rusové, po druhým, 68. To jsem... Tak se to tam nějak upozdilo tehdy čistě. Asi o tři neděle se to upozdilo. Jej. Co je? Co je, Teško? Lukáš, tak to je vážně? Vážně, jo, když přišli? No ne, to je 68. No, no to jsem měl napojit, já to teďka dlouho nenosil, to jsem tím měl tady, ale musím ty kabáty, musím je taky trošku provenčit, jak se říká. Musím to proruftovat trochu. Počkej, já si sám. No, no ty jo. Máš zase slzy ve očích, no jo. Jej. Ty jsi mu ukazoval, jak se dostanu k rozhlasu, viď? No, tak to nám říkali informační cedule, pamatuješ, jak nám tedy říkali. Já tak byla, já jsem dělala na nápadě, jsem měla pravou ruku napřed, jenom jako směrem tam, takhle, tak. A taťka tak ukazovala zase tam a lidi na nás plivali, ne? Tak to ty Češi jak na nás plivali a i šutr po mně hodil. Jo, na hyena. Na mě taky jeden. No, to víte. Vlajkonož. To nebyla dobrá doba, ale hlavně jsme se s tím už nějak vyrovnali, víš? Hlavně jsme se s tím už nějak vyrovnali. Podívej, tady to máš. Tady to máš ještě taky, teď ukáž. Co tam je, tam nebyl, všeho to mám na sobě, co tam je? Ze zadu. Co tam je? Ty to máš, no vidíš? Jo, vakzál napsáno, a šipka, no jo, jak na nádraží, aby se dostali, no jo. To tam jsem měl, vakzál, ano. Vítáme. Jo, vítáme po druhé, no to už je taková, no to už je, to jsme blbli s Milkem Florianem, to už je dávno. S kterým? Kdo to byl? Ale je to byl takový poeta jeden. Uměl. A se zkazil. No, tak. A já se jdu trošku, jak se říká, vyvenčit. No, Mrečku, hlavně přijďte o půlnoci, někde popitej. No, buďte bez starosti, Boženko, já jdu trošku na vzduch, protože
Podzimní vzduch, to je inspirace básníku. Co no. Páťo nám jako ukáže? No, no to vyžadu. Hlavně, hlavně neber ty cigarety, nech mě je tady. Ale proto, to mám pro vrabce. Přece, pro vrabce. No tady do toho parku kousíček se trošku si sednout. Mějte návratní kamerečku. To víte, že jo, Boženko. Poezí zdar. Neodlékli, ještě cvrlikají. No, vidíš tady, ty krásně barevný pták tady, jo? No, vidíš, no? A je. No, tak jsem ti pochválil a už mi to vrátil. Ty ptáku jeden. Ježišmarja, mám kapesník, ještě mám kapesník. Tak, dobře, dobře, tak. Jdeme dál. Tak, tady si sednu. No, je tady plno dneska, maminky z kočárky. No jo, jak hezký odpoledne, no. Tady je volná lavička, tak si snad tady není natřená, ne. Tak. Je pěkná ženská. Slečno, kam tak spěcháte? Nechcete si na chviličku na poses? Na 5 minut? Co? To víš, jo, s tebou, ty dětku plesněvej, vrať se do hrobu. No, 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 no. Už mi to zkazila. No, vlastně tak, má skoro pravdu. Ježiš, kolik máme 3 odpoledne? No. Ježišmarja. Ježiš, tak to snad si sem nesedne. No, co pak? Podívejte se na to ptáčátko. Koukal jsem, už by to vrátili. No, před chvilkou. Tomu snad něco je. Není, to je dobrý mozek. To on tak jako si cupitá, tady najde žižalku a zase si ulítne, víte? Nepak, to já poznám, víte? A vy jste nějaký lidumil, nebo co? Má poraněné křídílko, ptáčátko. Pojď sem, pojď. No, tak si jo, obstarejte. Pojď, já ti to pofoukám. No jo. Dovolíte, já si sednu vedle vás. No, co mám dělat? No, ptáčátkem, já ti to pofoukám. Já jsem se těšil 30 let. Zobáček má, podívej to, jak je hladový. Je rozkošný, jako já, co? Jako mi staří. No, co pak by si chtěl? Co pak by no, si jo. chtěl? Ptáčátko. Co bych chtěl lítat, nebo puste, prosím vás. Už se lítat ten pták, jako já. Já by taky ještě lítal. Už jsem bohužel křídelka, už jsou pochroubaná. No. Nemůže lítat. No, lítě to. Pohleďte si ho. No jo, a co tu je, to nějaký hezky barevný je, že ještě neodlétl s ostatními, možná, že to je... Neodlétl, ale rád by odlétl, no, ale nemůže, má. Už nemá sílu. Oj, krásný je, víš? No, chudáček malej. Tak ho tady takhle nechte třeba na tom trávničku, on třeba takhle si tady zase se z toho dostane. No, zobáček, nemáte náhodou žížalu u sebe? Žížalu mám, ale tu nikomu nedám, to teda... Počkejte... Já, tady bude něco ještě v zemi, nějaký červíček si, on se najde červíčka, ale hlavně ho puste, prosím vás. Nebo kousek housky, kdybyste měl. Kousíček housky taky nemám, tu mám taky, tu mám. Nemáte taky. Počkejte, mám tady, počkejte, krekr, kus krekru tady mám, jsem takhle někde vždycky, já takhle, tak si zobám, víte, cestou, já to mám kvůli slinivce a taky kvůli žauličním předem, já musím každou kuličku, malá sousta, víte, tady mám, ale počkejte, já mu dám takhle, no, pána, takhle mu dáme kousíček, třeba krokrek. Jo, víte, že zobe, koukejte, jak zobe, krásně. To ví, že jo, a polikej pomalinku. Víte, umíte se zvířaty koukat, jo. To víte, že jo. Já choval, víte, holuby, zpěvné ptactvo. Jo, tak vy jste... No, tohle to je malý... Odborník, to jistě odbíráte chovatele, takový časopis. To je mláďátko. No tak to víte, že to je mláďátko, je menší než já, pochopitelně. Od pelikána. Jo, to je od pelikána, no, to je zvláštní, no jo. Oni se sem vždycky na jaře stahují, víte? Jo. Já sem chodím většinou na podzim zase, no. Já tady tak... se narodí a potom na podzim odlétají. Aha. Ale když nemají sílu, tak nemůžou, no. To je můj případ, já taky chtěl do Afriky teďka, abych se trošku ohřel, no. Ale už taky nemám sílu, abych letěl. Hlavně peníze nemám. No jo, no. Ptáčátko. No jo, tak už opuste, prosím vás, že se vám taky třesou ruce, jako kdyby měl zemětřesení ten pták. No, už je na zemi. Tak vidíte to, tak ono se tam pohraje. No, tak to vidíte. Je, hledajte. No, je po něm, já to říkám, Ježíš.
Neměl jste ho pouštět. Já jsem špatně poradil, já jsem mluvil. Mohl ještě chviličku žít, víte. Víte, oni taky ty psi pouštějí, volně víte, já to tady měš, no. Tak ptáčátko, no víte. Neudělal vám něco ten pejsek, on je hrozně divoký, neudělal vám něco. Nám ne, ale tady tomu dalšímu tvorečkovi tady. No pojď sem, Asto, pojď sem. To už je pozdě. To už je pozdě, toho už se rodiče nedočkají. No jo, to víte. Marně ho budou čekat v jeho východní Sahaře. To víte, že jo, no to jo. Tam odlétají, tam vždycky odlétají, víte? Vždycky někdo někam odlétá. I včely teď jsem zazimoval. Jo, tak já doufám, že dobře jsem zazimoval. Včelař dokonce jste taky koukali. No jo, já mám 10 včelstev. 10, no, no jo, 10 včelstev, to víte, no. No jo, ale víte, nemám královnu teď. Já hledám celý život. Jednou jsem dostal jsem královnu z výzkumného ústavu, jo, víte? No, inženýrka to byla. No, a tak jsem si ji dal do krabičky, no, víte? No, a co, do krabičky? No jo, ona musí být v krabičce, no, víte? To včelstvo ji musí přijmout, jo, to není jenom tak, víte? Včelařina, kde pá? Jo, jo, nevadí vám, že se budu chvilku číst. No, ne. Můžte, já se budu chvíličku číst, krátej, jsem si mám rozečtený, jo. No, a musíš... Joyce Odysseus, za vyknout, víte, na tu, na tu královnu včelí si musí zvyknout, to víte, dřív ty včely, nevím, proč jsou tak divoké, ale zřejmě, víte, se sem dostala královna. Prosím? Co jste jet, máte jako posvíčkový, jako, nebo po něčem takový nějaký. Já, co jsem jedl? Že máte jako posvíčkový dech. To jako, můžete maličku tu hlavu stranou takhle, víte, mě to trošku jako vadí, když co jsem jedl, to na mě, nemusíte tak na mě, já celkem ještě dobře slyším ve svém vysokém postupném věku. Jestli byste tak laskav, trošku to směrujte, jako kdybych tu skoro nebyl, buďte tak laskav, ano. Možná víte, vy se asi chcete svěřit. Vosku, víte? Po včelím vosku to bude, no. Vy jste vdovec. Ne, já nejsem vdovec. No tak prostě mi říkáte manželce tohle, to jako. No nic, tak já bych řečel. Nemám manželku, víte? Jo, tak a vy s někým žijete teda, jo? Ne, včely ji uštípali. Ježišmarja, tak jste vdovec teda, ne? Nebo co? Nejsem vdovec, ona ještě žije, ale budu vdovec. Jo tak, no to já už jsem... Protože já jsem to zazimoval a zazimoval jsem to i s ním. Aha, jo, takhle to máte. No jo, no jo, víte, člověk jo, už taky život, neví, no, že jo, už je přece no, jenom starší. Můžete takhle tu hlavu trošku stranou, já to přece jako bych nerad... Dobře, já nemůžu celá stranou. Když na mě mluví, víte, nezlobte se. Já bych rád stranou, ale já nemohu stranou. Jo, vy máte ten blok, jak se říká, že jo, vy jste si nějak špatně ležel, koukám. Zablokovaný, víte. A všude lavičky jsou plný. Víte, ostatní, no. To je trošku problémeček. No. A hezký podzim, jak hezký, už se to začíná barvit. No jo, ta žlutá, jak převládá, víte, tyto listí, já mám rád podzim. Vy nemáte rád podzim? Já mám rád klidný podzim, víte, když si můžu takhle v parku číst, v pohodě, v klidu, víte, když si můžu jako třeba začíst do nějakého těžkého intelektuálního románu. Si pamatuju, když jsme naháněli lišku. Já byl náhončí. No. Náhončí. No jo. Říjen. Teď bude povolen odstřel. No ale káně se střílet nesmí pořád. To je zajímavé. Já se s váma nehádám. Vy děláte, jako kdybych se střel. Já to věřím, že káně se střílet káně nesmí. Se to jsou vzácná zvířata, vzácní ptáci. No nejsou, oni se teď přemnožili, a víte? No, nevím, co teď budu dělat s káňatama. No, s kaťatama. Jej, kaťata se mi... Jo, už trošku no, vám to... To chci, asi vám povolil pásek, že jo? Asi trošku koukám, no, že jo? No, ono to taky někdy zlobí mě taky. Jej, to zlobí, to zlobí. No jo. No jo. Vy pořád rád mluvíte, že jo? Rád asi si povídáte takhle pro sebe, když jste doma, co? Ne, já rád mlčím, víte, já... Jo, já bych byl já rád... mám rád právě, když na mě nikdo nemluví, víte? Aha. No, tak... Já taky, ale to vám můžu říct, tak to máme společný zájem. No. Máme takového společného koníčka. Máte také takového koníčka? Ano, ano, společného koníčka. Já si povídám se zvířaty, víte? No. To já s lidma, někdy to je těžší, vám řeknu. Někdy to je těžší. Tak já už pomaličku půjdu, tak
Tak jsem trošku poseděl, trošku se tady vyluftoval, jak se říká. No to tak jo. Už taky jdete, koukám, že jo, tak už máte. No já taky půjdu, no, ale no. Počkejte ještě chvilku, poseďte. Já už budu muset běžet. Jo? Co tak ke mně tisknete, prosím vás, jako já nevím co, no tak ježišmarja, tak pořád tak... No tak já vím, no, že člověk potřebuje člověka, já to chápu. I hlavně v tomto pozdním podzimu, že jo? No právě. Věku, no, musíte se na mě tak tisknout. Já jsem rád, že cítím člověka, no, no, vždyť je to tak blízké. Je to tak to, přirozené no. Přece. Je. No, že, tak jsem rád, že jsme si takhle... Tak zase třeba někdy tady, že jo? No. A zase se někdy sejdeme. Ano. No. Tak se mějte moc hezky. Mějte se moc hezky. Jakže se jmenujete? Já jsem Hýl. Mirko Hýl, básník, poeta. No. A vy? Já se nejmenuji. No vy jste takový ten bezejmený, jak se říká. Tak mě těšilo. Mějte se naschledanou. Naschledanou, pane. No, s Bohem. Nic jsem si nepřečet. No, ale myslím se nedechla trošku čerstvý vzduch. No. Své staré tělo posunuji dál, jak starou mašinu. Ten mi teda dál, to jsem si odpočinul, opravdu, dědek jeden. Jestli já takhle budu za leta vypadat, tak teda nevím, to radši nebudu už ani vykázet. Sakra, kde mám tu peněženku? No to snad, Patriku, budu tě potřebovat. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Kde máš to párátko, jsi mě dala? Cože? No, kam jsi mě dala to párátko? No tady byly párátka, tady převčerem ještě byla plná tady ta kredenc párátek, já nevím, kde to je. Milečku, neviděl jste párátka? Já se s tím nepázu. To jsou humory teda, to já nevím to. Opravdu, kde to je, vy tady byli? No tady jsou, no, my jsou celý, všechno spadne, někdo tady zvedne, aby to někdo zvedl. To všechno jsou, čeká na moje ruce, jenom na moje ruce to čeká všechno tohleto. Na moje ruce. No. To nejsou párátka, tačko. Ty potřebuješ hole mezi ty zuby, to nejsou už párátka. No to je dobrý, že? Bože, kušajte mi s vámi, já mám pocit, že si nějak, buď jsem se nadmul, nebo jestli jsem udělal nějaká podivná boule pod, tady pod těma žebrama. Skurky, tebe, tačko? Tady, jestli. To je tady. Jestli mi to tady, počkejte, zkuste to takhle. No máte tam takhle, jako možná to jste nadmutej, to jste ten, po těch fazolí, jak jsem ten dělal. Si musel užít, teda. Ten si užil. Co užil? No jo. Co? Ruško, co tam koukáš zase tak jaká, ty koukáš, poslední době si úplně nějaká mimo, máš takový hezký oči, co je s tebou, Ruško? Ale ne, no prostě nic. Podívej se na Patrika, ten kouká pěkně, přímo, jako policajt, to je král Šumavy, no. Myslím na večer, no. Co bude. Teda, no. Ten si teda užil. A co, kdo si užil zase tam pořád, do těch novin koukáš a s náma taky pav pořád se zahleděli v novinách, pořád to nevidíš a stejně děláš, že čteš jenom. Dobře, že ještě znáš písmenka, ty. Co? Čtu, ne? Co to je tady, no, co tam to, čteš? Co tam čteš? Je to furt každý den. Teď zase zrovna, zase mu na něco přišli. Komu zase, co no, zase přišli? No protože oni neměl jenom ve svý pracovně. A kdo zase pracovná, co to mele, no, co to čteš tam? No oni vzal i do toho. A no kdo, to... počkej, jako co, o čem to mluvíš, co tam čteš? Oni i v zahradě. Ale co zase vzal, o čem to je no, řeč? No o čem by byla, asi o čem by byla řeč, ne? No. Tak o co jde, tak o co takhle to děláš, no tak, počkej, já se pěla, jsem na tituly. Já vím, listě. Jo, no jo! Už vím, no to...
No. To je plnej svět teď. No jo. A co tak, já pořád nechápu, jakože, co to povídáš? Ale no přece, kde ne? Pedečku, budete kafe? Jo, budu. Ale ne, táta myslí Billa Clintona, amerického prezidenta. Jako čunáka, já, pošmarja. No, to je, pane, to je ostuda, to se ukazují věci. No, tak jo, co, jako Boženko, vy jste příliš radikální, vy se jako ten krkavec, jak po něm jde, vy se jednáte teda... No, co, no, no co, já jako... Teda, řeknu teda, že já bych opravdu teda... Je taková teda, nezlob se na mě, taková potvora ta, jak se jmenuje, jak to tady... Levinská. Levinská, no to je zrůda, to je úplně zrůdný jednání. No to nevím, čem by byla potvora, já to nechápu. Ruško, co se tím jak seníš? No, tak se taky vyslov. Jsi jako žena, jediná žena tady se mnou, tak taky něco řekni. No, to mě přijde úplně serióz, že takhle vystoupila. Přece se nenechá takhle před... Táta od rodiny, dělal takovou hezkou dceru, má někde na Harvardu, nebo kde studuje teďka, takhle to tohle dělá, někde u toho oválu. Ale já si to dobře dovedu představit, rozumíš? No, no. Tady prostě jasně psali, že telefonoval s někým, rozumíš? Přišla tahle ta potvora, co si myslíš? No a chtěla asi... si nějaký lejstravit a hnedka po nich mát, a už to bylo, no. To, jo, jo. No jestli, že to tak bylo. Asi jak by mohl mátnout, no, tak... když má mezistátní hovor. No, víš, co to je hlava takového státu, který řídí celou zemi? No samozřejmě, Boženko. Naší zeměkou. Planetu, když půl země řídí ten člověk. No, jistě. Ten má starosti hmatat, to není jako já řídím se to na sebe. No, no to je pochopitelné, že... On telefonoval, že ho vyřizoval. No, ona ho zneužila. On telefonoval, no, ona, že obě ruce měl mimo, no. Tak ona hned ty kalhoty a hned se tomu sápal, jak... To víš, že jo. Jaká to? Co může dělat, když telefonuje, nebo zrovna faxoval někomu? Ne, to tak nebylo určitě, no. Já to nevím, že by ženská, že v Americe, tam jsou ty puripáni a depák, puripáni to depák, nevěřím to, že by takhle bylo to hned vůbec. No Ruško, co ty na to, tak ty mě hyňáš, tohleta debata prostě, no a no a co? To v podstatě je a je nepochopitelné, že celý svět na tím stráví tolik času a už se to vleče takovou dobu, kdy to je přece, je to muž plné síle. A ty jsi taky strávil plno času, ty no. Taky tě to straší v hlavě. Ano, tak já. Taky bys si chtěl být, viď? Teď bys si chtěl být Clintonem, co? No. Tohle ta oválná pracovna, ne? No jo, to bylo oválný a oni potom šli i do zahrady. No jo, tak to víš, tak to ono to prý bylo nějaký divoký. No tak to víš, no, psali, bylo by to špatný, kdyby bylo psali, teď. Psali na tom fernetu, infernetu. Ale in, co to jak infernet? Na tom infernetu. Internetu, ježišmarja, infernet, já se zblázním. No tak na tom internetu taky bylo prostě, že on měl tu, jo. A co jako psali, já to nevím, to tak tam právě bylo... To je blbý, že nemáme ten infernet, nebo to si počet. No, kdyby jsi infernetoval, tak máš internet. No, ale prosím tě, to jsem neplet. No, to by, že jo, to prostě by bylo. Je to hambář. Ale prosím, jaký hambář. Normálně si zapálil doutníka, ona to využila a vzala mu doutníka, no a co? No to tak, jo, samozřejmě, no, že... Zapálil doutníka. Jsem teda, no jistě, no a co máme? A co s doutníkem jako bylo? Tak jako no co, taky tam nějakou... Ne, co by bylo s doutníkem? No to je prostě naprosto normální, ne? No to je pochopitelné, když má zapálit doutník, tak... Náhodou. Samozřejmě, že... Já se Klintá tady... líbí, já bych chtěla být Levinskou. Levinskou? A nemrzka mi! Teda Ruško, to nejsi moje... Pojď sem, podívej se mámě do očí. Já tu máš oči, ty máš takový unavený oči. Neříkej, že by si chtěla být tohletou ženskou. Tak to mi natvrd. No prostě... Ty nejsi moje dítě. Ne, normálně bych... Takový hambář a to by si... Hele, já s ní souhlasím, normálně bych ho sjela. A pak bych ho zažalovala. Co to znamená, já bych přišla tak Novotnýmu. Prezidentu Novotnýmu bych přišla, potom vzala poklopec a já nevím, co tam s ním dělala. Ty to vůbec si nedám představit. No mohla si, a mohla si ho nekon zažalovat, ty krávo. A mohli jsme mít prachy. No, jenom, že zase... za to tady by to nešlo, za to tady ty. Zase ve starých penězích. No, no, Antonín Novotný, skandál s Boženou Tužořovou, no to bych chtěl vidět. To by byly plný noviny, to určitě někde v roce 63, to určitě jo, teda tohleto. To bych chtěl vidět, no. No prostě ten muž má potřeby, je to muž plné síle, tak se stalo, jak se říká, příležitost dělá zloděje, pochopitelně, no tak to je jasné. Pamatuješ, ale byli jsme blízko, tehda na tom staromáku, když byla zima, když hovořil Kléma. Tačko, prosím teba. Kdyby zbývala byla blíž u tribuny. Ale to, já v životě bych něco takového, v životě bych nepomyslel, já byla čistá glilie, když jsem přišla do Prahy. Čistá jak glilie. Já měl tehdy sotva na cigarety, ještě doutníky. Jo. To si mohla dovolit vyšší vrstva. No to víš, jo, no, to víš, no, takhle ten... To víš, ten se má, ten už neví, co by, tak takovou holčičku, studentku, nějakou sufražetku, nebo kdo to tam píše, že to je nějakou... Tu, že ji takhle zneužije. Ale prosím tě, jak ji zneužije? No to víš, jo,
To ji určitě přemlouvala, ona se myslela prezident, tak co mám dělat, tak klekla na kolena, už to bylo. Prosím tě, no klekla na kolena. To by se jo. No ale sama klekla na kolena. No Patriku, vyjádři se ty, co tomu říkáš, ty jsi na straně zákona, tak se vyjádři. No Patriku, sválně řekni slovo, co si o to myslíš, no. Já teda nevím, ale vzhledem k tomu, že prezident Bill Clinton je vlastně hlava amerického státu a tudíž vlastně řídí celý svět, tak si myslím, že neměla lhát, měl se přiznat. No to, no, to sám. Patriku, ty jsi můj, pojď si pro posu, pojď si mámě pro posu. Pojď si mi barevnou posu od mámy, mám rtěnko celou, tak jo, pojď. Ty seš mamince, moje slova. On nejdřív řekl, že ne, že ne, a pak, že jo, že ho to moc mrzí. Tak to říct, ty televizi, tak se s tebou rozejdu. Já se divím ty Hillary, nebo jak se jmenuje ty Hillary, že si mě ještě vydrží s takovým dětkem. Přesně, vím, že si ještě vůbec tohle může vůbec tohle takhle absolvovat. Ta potupa pro celý s... No potku, já bych se propadl, asi představ, že vyneru v televizích novinách, bys si řekl, jak bys to řekl ty? Mami, já jsem ještě nedořekl, prosím tě, nech mě domluvit. No tak povídej. Teď mluvím já. No já jdu na záchod. Buď tak hodná. Já jsem ještě nedomluvil. Já jsem o tom mluvil s mámou. Teda, já jsem o tom mluvil s tátou. S jakým tátou? Jo, no, s tím jeho poručíkem, nebo co to je. No prostě s mým tátou. A ten mi říkal, že byl, jo, se měl sice přiznat, jo, ale měl říct, že od té Levinský něco chytil. No pozor, to je zajímavý tohle, to je, no ale teďka, ale to víš, to jsou všechno, to chce důkazy, chlapče, to chce dokázat, a jak by to dokázal, třeba nic nechytil. A proto jo? Se poprvé jako nepřiznal, protože ji nechtěl ublížit. To mi říkal táta. No to je chyt, ten táta není blbec. No, když tak je... vypadá teda. Když je, ten nazvaný ksich tak vypadá, ale blbec to není. Že on měl se vlastně jakože přiznat, jakože vlastně chrání tu Levinskou. A to papír. No tak co je, tak, no a co, no, tak čemu jste dospěli teda, no tak čemu jste dospěli, no tak co? No on, no kdyby hlt, no Patrik udělal napravdu. Chybu. Udělal chybu, to je pravda, no. No. On měl zatloukat a zatloukat a zatloukat. Ze mě taky nic nedostali nikdy. To, co byste měl, no. No tak já taky neměl, pravda. No já měl s námi takový šmudly. Já to povídám. Co to bylaš, tačko? Co to povídáš? No, ty. To by s tobou by tak nějaká šla Levinská, ta by si dala. Já nevím, co vám jde, no prostě, no a co má být, no. Ale taky prostě jako, prostě to normální, no tak prostě se jí líbil. Co je normální? No prostě se jí ten Bilák... Prostě Klinťák se jí líbil, no. Mně se taky líbí, je to fešný chlap, hele. No tak, že fešák, no tak dneska nemůžu dělat takový zvěrstva. Já bych ho taky sila normálně, já bych po ně vyjela, ale to těžce. Se šumor, jo. No to, ne, já koukám, že jsem tady jediná proti tyhle ty hradbě toho hnusu. Já jsem tady jediná čistá ženská, že já jsem se toho kláštera tehdy, jak měla dělá moje maminka nebožka. Ježíš, ty z toho, prosím tě, děláš taky, no tak kdyby to... To je úplně neseriózní chlap, se podívejte, no, jaká žena vypadá byla... vedle něj. A kdyby to byla růžena, tak co? No, to že něco jiný. No tak by... Ale růžena tohle, to prosím tě, to by zaprvé no? Měla anglická, no? Neví co, ta by určitě tam tohle nedělal, ta by on třeba hladila. Růžko, že by se ho hladila jenom třeba. Angličtinu asi u toho nepotřebuje, ne? No přece musí říct, jako on řekne yes, a když ona musí aspoň vědět, jestli ano nebo ne, no. Tak řekne buď yes nebo no. A Levinská řekla yes. No a je to, no, tak je to tak, no, tak no. Bože, no. No Ruško, co bys dělala ty, kdyby ti třeba, tam, jak bys ty zachovala? No řekni, co bys udělala, přece neříkej, že bys to udělala, co ta ženská. No nevím, no prostě to záleží na tom, no tak prostě... No? Nevím, no, asi bych udělala to samý, no, prostě prachy. No jistě, no tak... Kdybys to byla ty, tak prosím, ale že to byla ona, tahle potvora Levinská, ona si ještě blbě vypere tu sukni. To ještě tohle, to sem tahej, tačko. No co sem tahej, to sem tahej noviny, já to sem netahám. Já jsem takové hamba si jeden a teďka mě jenom líto, ty překrásný Hillary. Ty Hillary, je mi líto, jak ona s ním musí všechno snášet, tu potupu, tu ostudu, pro celý svět na ní kouká nějaká máma v Číně, na ní kouká, hele, je podvedená, máma v Rusku, hele, je podvedená, máma v Beirutu, hele, je podvedená. Já bych se propadla. No už to jenom vidím, jako je po světě planeta Hollywood, tak už vidím, že prostě po světě bude planeta sukně, Levinské, přesně. Bože můj, ty... No já se mu teda vůbec nevím. Dělej si to dobrý čert náhodou, hele. To teda řeknu, no, teda, že... No to... Víš jo, a to víš, že víš, herko, sakra.
Jo. Ty se takhle nemůžeš takhle růženo dostat, víš, do nějakej takovejhle. Ještě i rač ty, jožmarja, do nějakých kruhů ještě, aby tohle to vyvedla Ruška, naše Ruška, maminčina, že se ještě pořád maminčina, vy. Ale máme, prosím tě, poci se to taky k mámě, vy. My jsme to neudělali s Ruškou tohle, my by ne, viď? No tak, po vás by taky nikdo nechtěl asi. Milečku, nechte si ty řeči. Já se z vás opravdu zhrusím, a? No a co, prosím tě, no tak si užil, no a co? Co má být? Takový člověk na takový postě. Ten člověk na postě přece, ten musí vědět, co dělá. Na tím postě? No jistě, je na postě takový člověk. Na postě i seděl, nebo já nevím, nebo ty to bylo. Ale ne na posteli, na postě, že jako má služební místo takový velký. Ale Mirko, pak tam ještě měli takovou, ukazovali prej. Cože ukazovali? Nějakou takovou tu sportovkyni, víš? No o tom měli víc samozřejmě. No tajným vchodem, že jsi no, tam to, jako. No tam to muselo lítat. No já to no to víš, že jo, jaký techla, šaramantní chlap. No tam se dveře netrhly, to ti teda řeknu, já teda být klinťákem teda. Tak se divím, že jich měl tak málo. Tak se ještě divím. Já vám něco řeknu. S takovýma chlapama já tady nebudu. Ruško, proč se já odcházím? Já tady prostě s váma nebudu v takovýhle doupěti, v takový džungli. Hrusno nebudu, já odcházím. Já někam půjdu, prostě nemůžu tady bejt. Ruško, jdeš se mnou. Řekni něco. Ale Boženko, kam byste chodila, je pozdě večer. Ne, prosím tě, fakt to nedělej s toho takovou vědu. A já přijde. Já jdu, já to prostě nebudu, to se... Já se musím, tohle to se musím zpamatovat, to se musím vyvětrat, já jdu prostě pryč. No. To jsem teda, to jsi mě teda taťko ranil. To jsi mě ranil, že s tím souhlasíš. To jsi mě teda dal takovou ránu. Ale Boženko, prosím vás, vy to všecko tak zase zveličuje, tedy to je, no, jedno z lidské selhání. No. Bože, co to no. je? Jedno lidské selhání. Ty jsme lidé, no. Boženko. Čuňata jste. Já jsem selhal. Ty jsi selhal, každý večer jsi selhal, ty teplo jedno. Já ti dám selhal, beru si kamáda, odcházím. Tak si tady šifte z čeho chcete, já se mám vařit, kdo chce. Já tu s váma nebudu, ne. Praskla dveřma je pryč. No co, ona se vrátí. To víš, že jo, prosím tě. Myslíš, že se o ní bude psát v tisku? Jo, ale řeknu ti, je to frajer, co? Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. No, to jsem teda zvědavá. Prázdná ulice a já. Já jsem taky bláznivá ženská. No, já to musím už dodržet, teda teď nemůžu přijít domů, jako to by zase řekl, no, to dlouho vydržela bez nás, to ne, já jsem taky hrdá, já jsem jak ta Anna Kareninová, to já si nenechám tohle, to zase takhle. Pak, ale kam teď? No, ten skej pejsek, venčíte? No jo, venčím. Víte, kolik už mu je? 14 a jak ještě čupitá, víte? No hezký pejsek, no. Pojď, pojď. Taky jsme se vykopili nějaký zvíře. Co přemýšlím, tak nic nemáme doma, jenom... No, kdo by s tím chodil u nás? Ruška má většinou mlční, Patrik taky, taťka je k ničemu, Američek umře. Co já? Já na světko bych odřela. Mám teď, ale co? Tašku jsem se vzala, peťce, taky mám nějaké, kolik mám, počkej, musím se podívat, aby mě někdo nebožil, já si to dám do náprsenky. Tak 200, 300, 400, 500 mám, tak to dá, 500 mám, dám do náprsenky.
jdeme z procházky. Se vykakínka, ale jdeme zase spínkat, víš, pojď. No, to rychle. Pojď. Takhle to večer. Ale pěkná zima, oni ty večery jsou takový zimomřivý. Už ty večery a noce. On bych... Ta teta, kde ona říkala, že to... To je taková dobrá ženská, taky jsem u ní ještě, než jsem začala s taťkou chodit, párkrát u ní byla. Ta Amálie. No to snad ještě žije, neposlala parte. Z toho Turnova, že by do Turnova vlakem, učím vlakem, stoupem vlakem. To je nápad. Pár tam pobudu a se starají sami. Hurá do Turnova. No je to jedna asi z hlavního. Prosím vás, jsem dobře v pokladně. Jistě, prosím. Prosím vás, Turnov, na sever, jede to? No, to jede. No, to fofrem, to máte kliku, paní, jede vám to za 5 minut. No tak to je klika takhle. Takže, no, ve 22.10 to jede, teď je 22.05. Osobní vlak do Turnova. No, už to hláší, slyšíte? No tak se hodem. Jednou? Pětě. Jednou, já jsem osamělá poutnice. Osobní vlak ano, jednou to bude, tak. Odjíždí z druhého nástupu. 120 korun. Jo, to drahý. Dřív to bylo za 10. Jo. Dřív bylo dřív, paní. Dneska je všecko jinak. Tak vy to máte, no. Takže naschledanou. A jen tak bez tašičky. Jo, jen tak. Naschle. Prosím vás, je to tady do Turnova? Jo, je to do Turnova. Ale už si nastupuj, za chvíčku to pojede. Jo. Tady plný kupé, tady volničko. Nikdo tu není. Tak. No, čistý to celkem je tady čistý. No. Ale v okno tu není. No, to je výborný. Čistý, ale bez okna. Proto je to čistý. To vyluftová vzduch. To je hrozný. No, snad to nějak vydržím. Ještě aby tak někdo, na to se nikdo nepřijde, by si trošku zdřímla. Pane průvodčí, prosím. Zároveň jsme v Turnově. Jo, tak za 2,5 hodinky, to víte, ten couráček. Já vím, no. Děkuju. Není řeč. Ukažte vám to rovnou, proč smeknu? Tady, Turnov. To tak sama. No to víte. Rodina, vztahy, to taky jsem si jenom urazila. Jsem sobě stačná, už jsem dostará, ne? Ještě vám to podá, řekně, mladá paní. Jo, mladá paní, to mnoho nikdo neřek. Jste zhrudnul celý. Tak, dá se tu spát? No jak myslíte? Ale občas to tady zloději chci, pozor, to víte, ono to v noci chodí po těch... Ježišmarja, no já toho moc nemám. No, jste pěkná. No tak my šmajchlíři. Tak, tady jenom. Naschle. A shledanou. No, budu tam tak zavělat po hodinku, tak po půlnoci to pak nějak najdu, no tak tam. I překvapím, kolik je může být dneska? No, to i tahne na 100. Stará už bude, tehdy už si pamatuju, to už bude takhle jako náhle. Ona má kořen ženská. Teta má kořen. To zase jo, ona byla z 3 sester, kde už umřeli a ona ještě ta vydržela. Ona... O, konečně. Je. Dneska je náš všich těch šílených. No tak pár lidí tam. Dobré. Teletinu. Ještě jsem to stihl na poslední chvíli, ale... Já pak jistla, ne? No, dám se, ale... Nevadí vám, že vám... Ti dám na hlavu tu teletinu, jo? Pozor, a ti nespadne kotlík na hlavu. Jo, děkuju, dejte si to, no. To si dejte. Jste od kouře. Ano, jo. Celý teďko na čundru. No, máte celý od kouře, jdete ještě na čundr taky. Jo, jdu zase. Furt jezdíme, rozhodný. Není to v okno, tak to bude trošku vítr. Dobrý. A mě je rum. Já, že z takového rumu. Dáš si rum? No, to já nepinu. No, vůbec nepak, já vždycky sleká tím hned potom. Tebě tady vidím poprvý. No tak já taky první jedu, tak mě bakám se leta nejela. Na tyhle trasy já furt jezdím. Na Turnov, na Mladějov. Tam to vedeme na Trosky a máme tam osadu s klukama, tam čundrujeme. Pozor, čundrujeme, jo. Aby jsi to nepletla, žádnej trend.
té trampy nesnášíme. To já taky nemám ráda tady ty čundra. Takhle jsme trampy tak vyklepli, že dostali přes čundry. Ježí, veli, rozumíš. Co ty seš, čundračka nebo trampačka? Cože? Co? Vypadáš tak na trampa, co? Já a trampa, já mám tam trampa, já jsem taková ta máma, víte, o dvou děcech. No. A bude jednou lempla. Jezdeš, to jo, čundrak. Tak si dáš rům, jak děcej. Neslovte se, no. Dej si rům. Tak maličko, jen tak, jak mámě se říká, neurazila. Jo, to je to hosky, to je to hosky. Vemte si to. Nemáš Géčko, víč? Cože? Géčko nemáš. Co to je Géčko? Prdlo mi Géčko. No na kejce. Jo, to já nemám. Jdeme na slezinu, víš? Pak mi byla Géčko. Já jsem brala vitamin A, jedno C, to mi převznal doktor. Ten Hilner, neznáte ho? Až zas krokodil zas bude vyvádět, to zas bude prča. Jezdíš tam, Mladějov, ne? Má. Co? No já takhle nejezdím nikde. Do kterýho se jezdíš? Já jsem doma, to víte, já jsem doma u dvou děcek a u tačky. Jo? A kam jdeš, do kterého osady teda? Do Turnova jedu, ne do osady. A počkej, tak řekni, do kterého osady. Turno znám, ne, tak to mi jde. Hele, to mi zase necvič. Turnov jim kde? No tam... A do kterého osady? A do osady, a prosím vás, opak, já jsem nějakou mám teletinu, nebo co, se na mě podívejte. Nechci, já tady se sebou nic nemám, no, tak jsem si byla za tetou, no. Teletinu máš, ne, neříkej. Prosím vás, já trampy, já jsem vůbec na to nikdy netrampovala. Měj si rům. Tak maličko, a vždycky se potom srekatím. To tě uvolní. No, to hosky. Ne, dobrý, co, cvakni si víc? A dobrý, stačí. Hele, nemáš Géčko, vlastně se to jsem tě ptal, nemáš. Vezeš to. To zas bude bejčák řádit. Ježiš. Já vám rozumím jenom samohlásky, vám teda řeknu. Opravdu, vy máte takový výrazy, to člověk vůbec neví. Vy máte takový, tak se říkal, svůj slovník asi, že jo? Tam máte takový ty výrazy. Výrazy vám takový. No jo, tak... Jedu ze Štěchovičáku. Aha. Jsme tam taky měli slezinu. No a teď právě jedu do Mladějova. Jsem to slíbil. Jízdenky, prosím, jízdenky. Tady paní už mi dala, lístek, prosím. Jo, kde to mám? Počkejte. Kde to mám? Někde bude. Já si počkám, času dost. Tak je trpělivý. No, jestli pak nejste náhodou, jak se říká ten černý pasažér, víte, jestli náhodou nejste. No, tak dlouho hledáte lístky. Dlouho hledáte lístečky, co? Jo, se mu ne, počkejte. Jej, spadla ta teletina. Jo, to spadlo celý tady. Někde bych to měl mít. Počkejte, to je KPZ-ka. Ešo starý taky. To jsou ty práškový polivku, ukážte, co to máte. No, norskou, to norskou, tu lahutkovou, to je dobrá. Nejlepší je ta francouzská, s líčkama, ta je bezvlná. To dáš do kotlíku a máš toho na hele. Ta písmenková je taky dobrá, ta písmenková. Prdneš do toho chvojí, že? Prosím vás, lísteček, já tě nemám čas vám na té lidiči. Lísteček mi dejte. Jo, to víš, že jo, to je jasný. To víš, že jo, tady jezdí, co pak je neznáš? To chvíte, ale každého zná, tak já jsem lísteček a já se můžem potýkat. Tak si to obejdi, já to zatím v teletěně najdu. A já přijdu až za chvilku. Jo. To víš, že nemám ani větru, viď. Hele, nemůžeš jim počít nějaký prachy. Počkejte, ale tak to... Co? No já taky moc nemám, ale kolik byste potřeboval, aby opravdu ty jako černý. Počkej, ukaž mi ten lístek, jak vypadá. No takhle, já, že já tam právě proštíplej, takhle, jo. Kde ten průvočník? Co? Mane průvočník! Co je? Tak už ho mám, už jste mi ho štíp. Ukažte to? No. Jo, já už jsem taky pitomej. No, no, já jsem vám hezký štípnul. Promiňte, že jsem vás takhle obtěžoval. Trošku nablblej, co? No jo, to víte, mám to taky hodně. No. Já už jedu 2,24 za sebou, víte? No, tak toho nechte. No jo, to. Hejte si čas. Vyšlo to, co? Jseš dobrá? Stopofok! Já už jsem opitá. Jseš dobrá bába, nahadej si ještě. Já mám malinko. Hele, pojď se mnou. Ale, co bych tam dělala? Pohodele, budem řádit. Jdem do hospody, hele. Jdem do hospody tam. Co? Ale ne. U červenýho kohouta, neznáš to tam? Jak šodo ten rum, jak šodo. No, u kohouta? U červenýho kohouta, tam se nebyla. Tam někdo. Tam je prima zahrádka, hele. Tam to můžeme rozjet. Už ale zima, když jsou ty podzimní listy a to by jsme popadli. Tam teletinu, ne? Dáme si celtu pod sebe a jste blázen. Já na to nejsem, vy jste ještě přece mladej. Víte, kolik pak kolik jste řekl, že mi je tak asi let? No, kolik byste pak řekl? Kolik byste pak řekl, že mi je let? No, tak řekněte. Já vím, to je jedno, ne. Hlavně jsi správná čundračka. No, já vůbec ne, já vůbec nevím, co to je. Já jsem v životě nečundrala. Prosím vás. Ať máš našli dvě takový čundrácký hadry. No to ne, to jsou té kaba, to mám... To jsme měli v milici tohleto. Ten maskáč takovej, víte, kvůli tomu, aby jsme... No právě, já si říkám, no.
No, to je ještě od milic, jo? No, jistě. Si říkám, že jsi právě... No to ne, no tak se vždycky vzpomenu naše cvičeníčka. No. Proto si říkám, že jsi buď trempačka nebo čundračka. No. Tak zahrajte něco. To je dobrý mantl. Tak něco zahrajte. Dobrý mantl. Hele, dej mi ho. Prosím. Co? Já budu v zimě, ne? Já jdu tady za tetou dámhle do turnova, já budu bez kabátu, bos, natloukla si nos. Radši hrajte něco. Já ti dám pásek, hele, podívej. Ukažte, máte pěkný pásek, ukažte to. Americký pásek. Ukažte. Z druhý světový. No jo. US. No jo, US, tam napsáno. Co? Pier Harbor. No. No to je nádherný. Co? No to je krásný pásek, takový velký, silný, no. To ještě co zahrá? Pozahrajte něco, a jste na... Kotě. Kotě. Jak chceš? No nějakou co vyhráte vždycky u toho ohně, u těch ohňů. Povídám jídeně, pojďme do kina. A ona na to vole, vole, je to kravina. A já ji tak rád mám, oh, A z tý velký lásky, narostly mi vlásky, stal se ze mne chuligán. Jenom u vody, ha, trala jahody, a já i kopnu do prdele, spadla do vody a už si rád nemám. Písečky, jo, tady jsem už byl, já už jsem pítovej, tady jsem byl. Už si rád nemám, oh, Nahrajete, to jsou písničky. No to jsou písničky, to je to opravdu vám řeknu. Ale to jsou známé písničky, to je to taky jsme vždycky statka někdy takhle, když v těch filmech se to zpívá. Ale jsi ještě. Malinko jenom, že už byl opitá, ne? Hele, už jsme takhle. Mladějově víc, ty osadě, co byla taky, ale to ti řeknu. Rozdělali jsme boheň. No. Jo, ale upozorňuji. Na první sirku. Jak jako na první sirku? Jak rozděláš oheň? Co? Já škrtnu a je to, škrtnu plyn a je to, jak rozdělám oheň. No, to jsou dotazy, tohleto. U ohně ne, na jednu sirku, ale z březový kůry tě upozorňuji. Vy jste tak Tarzán, prosím vás. No. To teda je dobrý. To se povedlo akorát mě. Neříkejte. No. Tak ještě hrajte něco, já na to tancuju. No. Tak si dej ještě, rumička. No už nebudu, já už by se všechno točilo. Hej, mě hlavu, kamaráde, to dal před námi. Jak jsme tlučou píšeli svou sousedy zvání. Půjde dobrý manšin fíra, není žádnej strach. I v tom dešti saří jsem ten nejšťastnější chlap. Jo, ze všech chlapů nejšťastnější chlap. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, a ne byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha.